Takže dobrý den, vítám vás u dalšího podcastu na kanálu Fotbal netradičně, tentokrát je to Premier League podcast a dáme si preview následující sezóny. Dneska jsme tady jenom ve dvou, ale tím druhým není nikdo jiný než Vilko, největší advokát Ronalda. Ahoj. Ahoj. A já Johnny. Tak Vilko, co nás tady dneska čeká? No pozrieme sa na vlastne všetky týmy v tej veľkej šestky, takže to je Liverpool, City, Arsenal, Spurs, United, Chelsea a potom tam sú ďalšie týmy ako West Ham, Newcastle. Tých týmov je strašne veľa, neviem koľko toho stihne, máme na to 2 hodiny, je to obrovský, obrovský počet tých vecí. Pozdravujeme Ľuba, ktorý si myslel, že nahrávame vo štvrtok, nahrávame vo stredu, takže pozdravujeme Ľuba, ideme takto vo dvojici. No a prvú tému, čo tu máme, máme Liverpool. Je to tak? Máme Liverpool, takže môžeš začať nejako, Honza. Mm-hmm. Tak si môžem podívať, co sa vlastne v Liverpoolu za to léto stalo a taky nestalo. Môžeme sa potom pobaviť, jestli toho měl udělat víc, nebo jestli pokryli všechno to, co sa im stratilo. Ale v zásade teda můžeme říct, že byly tam nějaké velké odchody, respektive jeden, a to Sadio Mané, kterého by měl nahradit Darwin Núñez. Už vlastně v zimním přestupovém období byl dohodnutý přestup Fabia Carvalha a k tomu teda přišel ještě Calvin Ramsey, který by měl dělat backup na pozici fullbacka. Vypadalo to, že Liverpool utratil velké peníze, ale potom přišly ještě další odchody, kdy teda obzvlášť přestup Neka Williamse do Nottinghamu Forest byl za 20 milionů, plus ještě ten přestup Maného a Takumiho Minamina do Monaka, dali dohromady vlastně to, co utratili za ty nové posily. Myslíš si, že byly ty přestupy dostatečné? Myslíš si, že je to doplnění adekvátní, nebo bys tam ještě někoho přidal? Mně popravdě stále chyba středný záložník. Nejako som očakával, že Liverpool by po ňom mohol ísť, lebo keď sa pozrieme na ten káder, tak to je také, že OK, všetky posty sú vynikajúce. Mane bol nahradený Núñezom, nemôžeme podať pol slova. Núñez síce jedna sezóna, akože obrovská prestupová čiastka, ale hráč veľmi zaujímavý, veľmi šikovný, takže povieme si, že OK, Mane ho nahradili, i keď stále nevieme, či to bude adekvátna náhrada, pretože posudzovať Núñeza po jednej sezóne a porovnávať ho s Manem, ktorý mal tých sezón snáď 5 v Liverpoole vynikajúcich, je také, že uvidíme, ale aspoň ho nejako nahradili. No a čo sa týka... Stredný záložník mi tam chýba. Pravého beka teda majú cover, stále tam je Milner, ten zahrá hocikde. Ale nejako som očakával, že by tam mohol prísť fakt nejaký jeden záložník, ale tak zatiaľ sa nič nedieje, ani nič tomu nenasvedčuje, že by sa tam niečo malo diať. Ke komu bys tu náhradu tak očekával? Spíš jako za Hendersona nebo za Fabíně? Protože na pozici Tiaga nejspíš asi počítají s Carvalhem, toho tvořivýho z těch tří. Myslíš, že on bude hrát právě tam? Já si myslím, že ve chvíli, kdy Tiago nebude k dispozici, nebo když třeba bude chtít střídání, tak myslím, že právě Fabio Carvalho je ten, který by ho měl zastoupit. No. Že v tu chvíli možná jako i přeskočí na 4-2-3-1. Že to nebude jako 4-3-3 a bude vyloženě jako na pozici toho ofenzivního záložníka. Jo, a je pravda vlastně, že stále je v týme ještě Elliot, který hrával právě toho nejofenzivnějšího. A pak jsou tam ty univerzálové právě jako Milner, Oxlade-Chamberlain a těhle hráči. Já jsem právě myslel, že tyto hráči Oxladeovi a podobně, že už v týme nebudou. Mm-hmm. A že tam přijde nějaký hráč od toho Kloppovho, nějakého systému, či už místo Hendersona, alebo právě na tu ofenzivu, že nějaké jakože poriadně velké jméno. To bolo také niečo, čo nehovorím, že to musí byť akože nutnosť podpísať toho záložníka, ale myslím, že aj fanúšikovia Liverpoolu by tam chceli niekoho takého nového, novú krv, pretože už tá záloha nie že presluhuje, ale jednoducho, ja by som tam očakával nejaké oživenie. Ale ak má byť tým oživením Fabio Carvalho, tak OK, ja som toho borca fakt nikdy nevidel. Neviem, ako hrá v tom Fulhame, či je OK, či nie je OK, či ešte potrebuje čas, či už môže hrávať, ja fakt neviem. Uh-huh. Takže ak má byť náhradou nejako on, tak OK, potom je to vyriešené, ale ja neviem ho súdiť, fakt ho neviem súdiť. Uh-huh. Ako pro Fulham byl vyloženie klíčový a vlastne spolu s Mitrovičem v podstate zařídili postup Fulhamu.
ale právě, jak říkáš, tak mi spíš chybí ten hráč jako víc do hloubky pole, někdo kvalitnější, a tak nějak se nabízí, že možná čekají na Bellinghama do příštího léta. Mm-hmm. A že do té doby nechtějí vlastně si tam jako to místo tak nějak jako zaslepit nějakým hráčem, kterého by třeba za příští rok už nepotřebovali. Mm-hmm, Bellingham a Liverpool, to jsem čítal, to je vlastně také, že dávalo by to zmysel už další rok, že by Bellingham mohl prestupit. Otázka, že spoliehať sa na to a čakať na Bellinghama je také, že lebo u Bellinghama bude veľký boj. A to nemusí byť iba boj z Anglicka, ale to môže byť kľudne boj aj z iných tímov. Takže spoliehať sa na to, že ďalší rok kúpime Bellinghama, to vidíme, ako sa Real spoliehal na to, že kúpim Mbappého, a ako to nakoniec dopadlo. A všetci sme boli presvedčení, že ten Mbappé pôjde do Realu. A o Bellinghamovi nie sme všetci presvedčení, že pôjde do Liverpoolu, takže ono je to také, že... Ale okej. Okay. OK, môže byť na rok Bellingham, prečo nie? Bellingham 2023, here we go. Uh-huh. Bolo by to akože hukot. Ešte bych sa možná zastavil u Jürgena Kloppa, ktorý tedy podepsal minulý rok novou smlouvu. Tak myslí si, že chce vybudovať nový projekt s tým, že bude mít teda ešte nejaký další pík, tým, že dejme tomu, že ta loňská sezóna byla ako takový vrchol väčšiny tých hráčov, co tam teď sú? No, chce... ono sa to nejako tak už... akože ponúka, že postupne nejaký nový tým, ale stále súčasťou toho nového týmu budú stále tí hráči, ktorí tam boli, pretože ja neočakávam, že Salah teraz akože dropne a niečo sa stane. Salah môže byť kľudne súčasťou aj toho ďalšieho týmu, hej, rovnako všetci tí Trentovia, Robertsonovia, tí tam môžu byť, ale ak sa pozrieme na tých hráčov, ako je Firmino, možno Henderson, to vidíme, že tá generácia postupne bude odchádzať, ale to bude nejaká radikálna prestavba kádru, to asi nie. Také niečo postupné, že nejakí noví hráči tam pribudnú, vlastne už aj pribudli Nunes a postupne sa to nejako zase... Ale očakávaš ty nejaký, akože... Lebo vieš, za každým nejakým píkom je vždycky nejaký pokles. To je tak vždycky. A ty očakávaš, že Liverpool teraz trochu poklesne? Ja nie. Ja myslím, že tahle rok ešte ne, ale tie další roky už to môže přijít tím, že budou stárnout právě Salah, Van Dijk, a ti hráči podle mě ještě nedorostou tak rychle, aby je dokázali nahradit. Takže třeba za 2-3 roky by tam mohl být nějaký sešek. Jo, on to je tak vždycky v každém tomto, že vždycky tam je nějaký pokles, otázka, že ako hlboký je ten pokles, lebo ty můžeš poklesnout na nějaké druhé místo a stále bojovat o titul, len právě, si povieš, no, tak... Už ten tým nie je taký ako pred dvomi rokmi, ale stále bude proste akože patrí medzi najlepšie týmy. Alebo potom môžeš tak prepadnúť sa ako napríklad United, hej, a ten pokles je akože riadne v prdeli, ale neočakávam, že by sa také niečo stalo v Liverpoole pod Kloppom. Hej, to tomu absolútne neverím. To by tam sa museli udiať poriadne zverstva, aby Liverpool takto klesol s takýmto manažérom, takže to neočakávam. Jo, tam by zase museli přijít nějaký zranění, jako to bylo v případě Van Dijka, tím, že teď asi nejzranitelnější pozice je toho Fabíňa, kde nemají jako takovou šestku, která by dokázala jeho zastoupit. To si myslím, že bude jako největší nebezpečí v téhle sezóně. Otázka, že akého hráče tam chceš akože priviesť, keď vlastně Fabíňo hrá prakticky non-stop. Je to tak, no. No, takže teraz, ktorý hráč tam príde, aby tam sedel, a potom, keď nastúpi, že by hral tak ako Fabinho, no to je skoro asi nemožné. Musel by to byť nejaký skúšený hráč, ktorý by s tým bol smířený, niekto typu Sergio Busquets, ale ne s takovou poviestí. No práve, trošku pohyblivejšie ešte k tomu. A ešte teda, mám tady dvě takové poznámky u Liverpoolu, a co môže pomôcť Salahovi, že vlastně uprostřed sezóny máme mistrovství světa a Salah na něm nebude. A viděli jsme, že vlastně druhou půlku sezónu Salah rozhodně neměl tak dominantní jako tu první. Tak vydrží vlastně s tou fyzičkou teda celou sezónu, když tam má tu pauzu? Otázka, že či minulá ta druhá polovice sezóny byla jakože trošku psychického rázu, protože víme, ako dopadl na africkom pohári a kvalifikaci na MS. Ono to mohlo byť aj to, nemuselo to byť také, že Salah a došla mu fyzička, kľudne to mohlo byť aj niečo také psychické, že jednoducho fakt bolo na neho toho veľa. Repre pauza, ja si to neviem predstaviť stále, som z toho taký trošku mimo. Ja som bol minulý trošku v podcaste, čo máme s Lukim, trošku tak hotový, že vlastne už tento víkend sa hrá Premier League. Som taký, tu už, ty vole. Takže tu ten čas letí trošku inak. Je to narvaný, no. No, je to narvaný. Takže ja netuším, čo bude lepšie. Či bude lepšie, že tí hráči na tom MS budú a budú hrať až do konca a potom prídu a len naskočia do toho kolotoča.
alebo tá pauza niekomu prospeje, ja neviem, no je to také, že na druhej strane fakt tí hráči, ktorí nebudú na tom MS, stratia ten zápasový rytmus. A môže tam byť, no určite tam budú nejaké zápasy priateľské sa hrať v tréningovom centre a podobne, ale stále sú to iba priateľské zápasy. Vieš, to nie je tempo Premier League, takže ja som z toho taký, aj sám som zvedavý, že vlastne ako bude vyzerať Premier League po tých majstrovstvách sveta. Či to tempo, nejako spadne, nespadne, alebo čo to bude, no. Myslím, že to bude velká změna a přesně se ukáže, kterým hráčům jako vyhovuje nějaká větší pauza, což by mohlo být třeba ty zkušenější hráči. A naopak ti mladší třeba ztratí rytmus. No právě. A plus možná budou připravenější ty týmy jako ze spodku tabulky nebo z druhé poloviny, který to mají vyloženě založený na nějaký fyzický hře a rychlých protiútocích. A víme, že ve druhé polovině sezóny často tyhle ty týmy jako odpadají. Takže možná v tu chvíli tam jako chytějí druhý dech a bude to pro ty favority těžší sbírat i body proti ním. Bude to určitě zajímavé sledovat, že týmy, které mají veľa hráčů na MS versus týmy, které nemají veľa hráčů na MS, respektive klíčových hráčů na MS, že ako se jim vlastně bude dariť po té pauze. No. Já teda nevím, súpiska nějakého Bormusu. Já nevím, kolik hráčů tam může jít na MS. Někdo tam může jít, ale nevěřím. Je možný, že tam je spousta nějakých Američanů, Afričanů nebo jeho Američanů. No právě, jako, že to, jíst tam můžu, nevím momentálně kolko, ale určitě to nebude taký počet, jako například v nějaké Chelsea, alebo v City. Do City prakticky asi každý skoro půjde na MS. Keď tak se pozrím na ten tým, tak tam nevidím hráče, který by tam nešel. Hej. Takže to bude zajímavé sledovat, že jako ako to bude vplývať na tie mužstvá. Haaland vlastne, Haaland bude mít odpočinek? No, Haaland bude mať odpočinok zo City a ďalej. Foden pôjde, Alžírsko neviem, či je na MS, priznám sa. Asi tam, myslím, Mahrez sa nejak rozhádal, myslím, s Alžírskem. Okay. Že ani nereprezentuje, ale nejsem si tým teďko istý. Grealish, Gundo, Bernardo, jako Kevin. Rozhodne třeba 80% toho týmu tam proste, bude. No, a tých kľúčových hráči prakticky všetci s výnimkou Haalanda. Diáš, obrana, Laporte pôjde do Španielska, Betsy, Volker, všetci proste pôjdu, Cancel, všetci pôjdu, takže to bude také, že no, uvidíme, no. Neviem, čo tam čakať. Snáď tá prestávka nejako neovplyvní boj o titul, ale podobne, že nebude to nejaký taký, že hlavný faktor, snáď nie. Uvidíme. Tak môžeme využiť rovnou takovýhle oslý můstek k našemu dalšímu tématu. A téma, který to spojuje, je Haaland versus Nunes. Kdo bude teda úspěšnější? V Community Shield to vypadalo, že Nunes je teda zatím lepší posila a Haaland se zatím zžívá s novými spoluhráči. S tím, že sice ho ty balóny jako nacházela a bylo tam spoustu jako prázdných náběhů, kde ho nedokázali najít. Doporučuji analýzu na The Athletic, kde se tomu hodně věnují. Tak myslí si, že Haaland nakonec zapadne, anebo to bude třeba podobný efekt jako u Manchester United, kde museli změnit herní styl a i když Ronaldo byl úspěšný, tak Manchester United nebyl. Já se přiznám, že jsem Community Shield neviděl, já jsem byl v práci, takže já tento měsíc budem taky ještě, že nie že úplně bezfutbalový, protože vím, že některé zápasy si pozrím buď z reprízy, alebo ich stihnem. Community Shield jsem neviděl, čítal jsem iba nějaké komentáře a podobně. Čo som tak toho vyčítal, takže problém nebol v Haalandovi. Problém bol skôr v tej, ako to povedať, medzihre, alebo v tej prihrávke na Haalanda, že jednoducho on tam robil nábehy, bol nebezpečný, ale tá lopta k nemu nechodila. On tam mal snáď 8 dotykov z loptou v prvom polčase, alebo nejako. To zase neviem, či je chyba úplne Haalanda, ak tvoje mužstvo hrá zle a ty jednoducho si potrebuješ dostať loptu. Ty si ten zápas videl, ja som ho nevidel. Jako viděl jsem nějaký rozšířený highlighty, ale četl jsem ten rozbor a tam bylo vidět, že oni jsou fakt zvyklí na tu falešnou devítku. Ať už to byl Jesus, nebo Gündogan, nebo kdokoliv tam vlastně nastoupil, tak vlastně on se často spíš zapojoval do té kombinace a těch náběhů nebylo tolik a náběhy byly na těch křídlech. Ale vlastně ty tahový křídla, tak teďko Manchester City vůbec nemá. Nemá tahový. Protože ať už odešel Sterling i Jesus, tak vlastně oba tyhle náběhoví hráči tam teďko chybí. Takže to bude čistě jenom závislý na to, že ty kreativní hráči, ať už v záloze nebo na křídlech, tak budou zásobovat Haalanda a musí si zvyknout na to, že on se bude chovat úplně jinak než ti, co tam hráli před ním. Určitě ano, ale a to je aj s Nunezem je to podobné, protože ani Nunez nie je taký hráč jako Firmino například.
povedal aj sám Klopp, že jednoducho, že Núñez nemôže byť falošnou deviatkou, pretože nie je falošná deviatka. Takže ono to je tiež také, je to zaujímavé sledovať, no, že či to klapne, neklapne, ale asi ten skok v, ako to povedať, v hernom štýle Liverpoolu a v hernom štýle City nebude až tak. Akože Liverpool pre mňa urobil akože menšiu zmenu. Pretože v útoku hral aj Jota, hral tam aj Mane, hral tam hocikto, ale City hrá koľko rokov na falošnú deviatku? 2? Bez útočníka. Já si to přesně taky myslím, že ta přestavba je celkem výrazná a že spousta lidí si to možná neuvědomuje, ale City právě možná tehle rok čeká ten jako lehký výkonový propad. Nevím, jestli se to propíše do výsledků, ale myslím si, že bude chvíli trvat, než se srovnají a jestli je to třeba nemůže stát i titul. Je to určitě možné, no. Je to velká změna. Na druhou stranu Haaland je vynikající útočník, který tam může dát 25 gólov kludně a může to být OK. Já se stále se těším na ten úvod Premier League, protože je tam strašně veľa nezodpovedaných otázok. Hej, mě se aktuálně, trochu odskočím, mě se aktuálně strašně páčí káder Arsenalu a Spurs. Arsenalu hlavně kvůli tým menám, aké tam aktuálně mají, že to fakt každý hráč je zaujímavý sledovat, protože bude mladý, má potenciál, alebo se mi jednoducho páčí, jako například Jesus. Tiež sa mi páči Spurs káder, jednoducho, že fakt je veľmi dobrý, ale ono to je vždy také, že máme nejaké očakávania, niečo a nakoniec to je vždy úplne inak, pretože vždy sa niečo stane, vždy sa niečo udeje a teda. Takže ja sa vždy teším práve na tieto veci, na tie otázniky v tej Premier League, hej, že teraz napríklad, že Núñez alebo Haaland, ako Haaland v City, potom napríklad Arsenal, ako bude Jesusovi sa dariť. Vždy sa teším na tie otázniky, že ako sa nakoniec nejako rozlúšte, ako sa to rozlúskne. Hej, Ten Hag je teraz otáznik v United. Proste vždy tam máš nejaké také veci, že bude to fungovať, nebude to fungovať, chytí sa, nechytí sa, čo to bude, ako to nebude. Takže Haaland je pre mňa tiež veľkým otáznikom, na ktorý sa brutálne teším a uvidím, ako to dopadne. No. Keby si mal ty rozhodnúť Núñez alebo Haaland, to dá viacej gólov. Ja som sa stavil, že to bude Núñez, ale to bolo tak zo srandy iba. Ale keby to mám tak brať racionálne, tak poviem, že Haaland. Já si myslím, že Núñez bude mít menší problém zapadnout do toho systému Liverpoolu, ale myslím si, že nebude tak produktivní jako Haaland, protože se ta produktivita zase rozvrství do více hráčů, zatímco u City se ten systém vyloženě změní na to, aby byl produktivní Haaland. A možná to může uškodit těm ostatním hráčům, že oni jakoby budou méně produktivní. Takže otázka, jestli jako ten součet potom bude vyšší nebo nižší, ale myslím si, že individuálně bude úspěšnější Haaland, ale týmově Liverpool s Núñezem. A takhle teda, když rovnou přemostíme k tomu City, tak co se týče přestupů, tak jak už jsme tak nějak naznačili, tak je tam velké množství odchodů, ať už je to Sterling, Jesus, Zinchenko, nebo třeba končící Fernandinho, který odešel zpátky do Brazílie, tuším. A počtové je vlastně v podstatě nahradili až na Zinčenka, kde teda padnul přestup Kukurey a přišel tady Haaland, Calvin Phillips a náhradní brankář Stefan Ortega, což je teda mimochodem hodně zajímavé jméno, ale určitě je to jako nejméně výrazný jméno z těch všech. No, myslíš si, že Calvin Phillips dokáže nahradit Fernandinha? Podle mě Fernandinho je nahrazený Rodrym. To určitě, ale vlastně v těch sezónách zpátky, ať už to bylo ve chvíli, kdy Rodri ještě nebyl úplně zžitý s tím systémem a nebyl tak výrazný, hlavně tu první sezónu, tak Fernandinho dost často si ty zachránil, nebo když třeba musel zaskakovat na stoperu a podobně. A měl i výraznou roli v kabině a další faktory. Tak samozřejmě v kabině tyto věci to nenahradí Calvin Phillips. Sice možno je to líder, neviem, ale prídeš do nového týmu, tak asi tam nebudeš mať okamžite taký vplyv, ako mal Fernandinho za tie roky. To je asi každému jasné. Čiže povedal by som, tú rolu v kabine musia prevziať iní hráči, ktorí tam už sú nejaké dlhšie roky. Čo sa týka toho prvého roku Rodriho, vieme, bolo to rozpačité, bolo to všelijaké, nestíhal veľmi, nebol zitý s tým tempom, musel mu tam pomáhať vždycky niekto. Prešli, koľko je vlastne Rodri v City, už teraz tretí rok alebo štvrtý? Asi to bude štvrtý rok už. Je to úplne iný hráč na ďaleko vyššom leveli, vyššej úrovni. Calvin Phillips mu nejako nebude musieť pomáhať. Stále tam bude vedľa seba toho Cancela z tej ľavej strany, ktorý bude chodiť do toho stredu, bude vykrývať priestor aj za toho Rodriho. Takže ja si nemyslím, že Calvin Phillips musí nejako nahrádzať Fernandinha spred dvoch, troch sezón, že aby mu tam musel Rodri mu nejako pomáhať. Skôr to bude cover za neho.
a myslím si, že Calvin Phillips ukázal v posledných dvoch sezónach, že je to veľmi dobrý hráč. Či už to bolo na majstrovstvách Európy, sorry, kde hral dokonca, nehral toho tvorivého záložníka, hral toho behavého záložníka, tiež mu to išlo výborne. Takže Calvin Phillips, výborný nákup, navyše by som chcel vyzdvihnúť, že vôbec mi to nepríde ako nejaký typický anglický prestup, proste borec stál 40 miliónov, zaplatilo sa žiadny 70-80, žiadne prestrelené cifry, výborný nákup zo strany City, za mňa teda. Mm-hmm. Myslíš si, že by mohli hrát i spolu, třeba hlavně v Lize mistrů, kde City možná často dojelo na to, že jsou příliš ofenzivní a teď, když mají tu typickou devítku, takže by hráli třeba 4-2-3-1 s tím double pivotem Rodri Phillips? Ako, že by bylo jako... Určitě je to akože možnosť. Určite to môže byť aj možnosť, napríklad vieme, že Guardiola to niekedy vie akože tak trochu zavrieť, hlavne v tej Lige majstrov. A Rodri Calvin Phillips v strede. Proste Calvin Phillips môže byť aj ten, proste takým tým hráčom, ktorého, proste takým tým závodníkom no, v tom týme. Mm-hmm. Takže určite je to možnosť a podľa mňa takúto zálohu, že Rodri Calvin Phillips určite uvidíme minimálne v Lige majstrov. Ja sa vsadím, že áno. Fakt tomu verím. Yeah. Tehle přestupák City je docela netradiční i v tom, že City měly vyrovnaný ty přestupové částky, ať už to bylo jako z odchodu a nebo příchodu, tak ten net spend je víceméně na nule. A teď třeba se zdráhali dát o 10 milionů víc za Kukureju a radši ho nekoupili a nejspíš teďko skončí v Chelsea. Myslíš si, že je to nějaký znamení toho, že už do City nepůjde tolik peněz jako dřív? No, určitě ne. Peníze určitě půjdu. Mi sa napríklad páči, že sa nebudú tam za Kukurejom naháňať po jednej sezóne za 50 miliónov. Ku všetkej úcte. Sú 50 či 60? Ja už si nepamätám teraz. Či dávali 50... 50 liber, no. Takže 60 eur asi, no. Jo. A myslím, že Chelsea je ochotná to zaplatiť. Chelsea je ochotná to zaplatiť. City, mne sa na druhej strane asi aj páči, že jednoducho tam za ním nebudú zbytočne naháňať, pretože ku všetkej úcte Kukureja nie je 50 miliónový fullback. Teď som koukal, že náhradu by měla být Sergio Gomez Anderlecht to Brusel. Takže nová, tak to bude třeba nějakých 20 milionů a uvidíme, co no, jako mi se páči ten přístup, že City tam nebude, protože City ty peníze mají, ale naháňat se za Kukurejem za 50 milionů, jakože to je nezmysel, to je nezmysel. Na druhé straně možno si za to můžu trošku aj sami, protože pustit Zinčenka bez toho, aby toho Kukureju prostě nějakou mali podpísaného alebo dohodnutého mi přijde jako trošku blbý krok. Logicky, že Brighton teraz bude cúcať peniaze, pretože vedia, že proste si toho ľavého beka potrebuje. Nemôže ísť do sezóny s jedným borcom z akadémie, s Cancelom a s Walkerom. Hej, to je totálne nezmysel, takže trošku si to podľa mňa aj oni sami posrali. Jednoducho, že predali toho Zinčenka tak skoro. No. Tak Brighton argumentuje tím, že Bena Whitea prodali za 50 a že Kokore je lepší hráč než Ben White. Takže to je jejich vysvětlení. A co se týče toho Zinčenka, tak tam trošku cítím takovou jako konspiraci, že tím, že City je hodně napojený na Spojené arabské emiráty, který jsou takový jako vlažní k ukrajinsko-ruskému konfliktu, takže možná není úplně dobrý pro ně mít jako ve svý vlajkový lodi Ukrajince, ale že byl vlastně jako dost rychle odejít a už to bylo vlastně dopředu dost jistý, že odejde. Mm-hmm. A přitom je to jako takový spolehlivý hráč, který ho měl Guardiola hodně rád a vždycky ho, a často ho využíval. Takže, ale na druhou stranu, jako keby si mal vybrat nějakého jedného hráča, který má opustit City z toho kádru, tak Zinčenko by byl vždycky v prvé trojce podle mě. Určitě to bylo mezi Akem a Zinčenkem. Jo, přesně tak. Takže zase na druhou stranu ani mě to vůbec neprekvapilo. Bez radu na konflikt, nekonflikt. Jako neprekvapilo, že Zinčenko odjde, alebo že odchádza, jakože vůbec. Skôr ma prekvapil ten prístup City, že jednoducho tam nemali niekoho podpísaného ešte skôr. No. Uh-huh. Ktoré City sa správa vždycky logicky na prestupovom trhu a toto mi príde také trošku, že to trošku možno prepočítali, alebo ako to povedať. No. Tak možná to bola taková malá domu od Guardioli Artetovi, ťažko říct, že chtěli mít brzo. Jo, a i vlastne, asi. Myslím, že Arsenal ho trošku přeplatil tím, že má rok do konce smlouvy. Určite áno. Tak... Ja. A kľudne to môže byť tak, že proste City bolo dohodnuté s Brightonom, predali toho Zinčenka a potom Brighton si nejako chce vyčísať ďalšie peniaze. A keď sa proste objaví tým, ktorý je ochotný zaplatiť tých 50 miliónov, čo je Chelsea, z čoho som trošku tak hotový a k tomu môžeme premostiť, pretože majú Chilwella. Hoci vieme po ťažkom zranení, ale akože mať dvojicu Chilwell Kukureja na ľavej strane, to príde také, že wow. Ja som zase vravel, že OK,
potrebujú nejaký cover za Chilwella, nejakého hráča, práve. Lebo proste ten, tí wingbacki sú pre nich kľúčovie, tam potrebujú fakt kvalitu. Ale zas, že to bude až kvalita Chilwell Kukureja. Rozhodne cover za 50 miliónov není úplne asi no, ideálny. No práve. Ale zase Chilwell, jak moc sa môže spolehnúť na Chilwella, jestli ako vydrží aspoň polovinu sezóny zdravej, čo? No, to je otázka, ale stále mi to príde také, že ty kokos, akože to bude poriadna bitka. Pretože keby to bol taký hráč, akože napríklad, ja neviem, že máš na ľavej strane, poviem to, staršieho Perišiča, ktorý je mimochodom vynikajúci, a potom tam máš tu hlavného toho Chilwella, poviem si, OK, tak toto sú kvalitní wingbacki. Hej, ale že tam budú mať dvoch rovnocenných hráčov skoro. Tak to s tým, že stále ešte nemajú stoperov a oni tam vyhodia 50 miliónov za Kukureju. Nie, že by toho hráča nepotrebovali, ak ja som to vždy vravil, že oni proste potrebujú tých wingbackov kvalitných, ale stále nemajú doriešených stoperov a oni tam idú šupnúť 50 za Kukureju, chápeš? To je také, že... Ale ich ofenzíva je hodne závislá na tých fullbackích. Jasné, ja vravím, sú to kľúčové posty. Potrebujú tam štyroch kvalitných hráčov, súhlasím s tým, ale že to bude zrovna Chilwell Kukureja, akože dvojčka, to som fakt nečakal. Ale možno fakt s tým zdravým Chilwella sú takí, že neistí, tak tam chcú poriadného hráča, hej, že tam nechcú Marco Salonza, aby tam hral polovicu sezóny. Na druhej strane, keď Chilwell sa nezraní, tak jednoducho, ja si neviem predstaviť, že Kukureja bude hrať cez neho. Pretože Chilwell je produktívny, hrozne produktívny, vie dávať góly, asistencie. Kukureja, či to dokáže, neviem. Skôr nie. Takže zase na druhej strane, keď Chilwell... No. Že máme zase 5 střídání, takže možná... že třeba Chilwell i po tom návratu nebude schopen jako odehrát 90 minut naplno, takže když bude třeba ten rozhodnutý zápas, tak Kukure jako nabídne tu fyzickou část, to prostě běhání nahoru dolů. Je to určitě možné, otázka, že chce jít do nějakého velkoklubu a podle mě si jakože Chelsea vybral si jako poriadné sousto na seba. To určitě. Ale mluví se i o tom, že je schopný zahrát i tu pozici levýho, jako levýho stopera. Takže to hrál občas i v Brightonu, takže možná i tam vlastně míří tím, že jsou už dost frustrovaní z toho, že nemůžou sehnat kvalitní stopery, tak možná i tohle je odpověď. Možno ano, já jsem ho tam popravdě neviděl, ale ak tam dokáže zahrať, může to být nějaká cesta, rozhodně. Ještě se na chvilku vrátíme k tomu City. Jelikož třeba stopeři vypadají poměrně stabilně, ale Laporte teď je po operaci a minimálně do září bude mimo. Myslíš si, že to bude nějaký problém? Ale ne, uhrá to, Dia Stones, pohodička. Je tam stále Ake, ktorý zrejme teda neodíde. Neočakáva sa to už nejako. A tím se ještě můžeme přesunout ke krajům té obrany, kde je tady máme teď momentálně dvojici Volker Cancelo. Ale je to dost? Stačí tyhle dva fullbacky? Někdo přijde určitě, přijde jeden. Přijde jeden. Na ľavú stranu, s tým, že Cancelo je vlastne dvojka na pravú a stále tam je ešte ten Ake, ktorý vie zahrať na ľavo. Čiže my to tak rátame, že majú dvoch aktuálne, ale jeden príde a stále tam je Ake. Takže za mňa je to úplne v pohodičke. Volker, Cancelo, problémy so zraneniami nemajú zatiaľ nejaké veľké alebo niečo, sú to jasná jednotka, dvojka. Za mňa bez problému úplne. Ja v tom nevidím problém vo fullbackoch. Ak príde nejaký ľavý, jeden musí proste prísť miesto Zinčenka, to je jasné. Jeden musí prísť, otázka v akej kvalite, kto to bude, čo to bude typologicky a tak, nevieme to zatiaľ, ale jeden musí prísť. Jeden musí prísť, ale ako problém to nevidím. Ak príde teda. Ak nepríde, tak to bude také, že oni tam niekoho majú v akadémii, priznám sa, nepoznám meno, myslím, že nejaké meno na Eto je. Tak sa mi marí, to mi Liam, myslím, písal, lebo som to niekde čítal od neho. Čiže je tam on, ale neočakávaš ty, že niekto príde? Jo, tak myslím si, že určite je to ten levý fullback určite, jo. Určite niekto príde s tým, že Cancelo je dvojka na tú pravú stranu, ak by odišiel Volker, s tým, že ten ľavý nový back tam môže zahrať, po prípade, ak sa nechytí, stále tam Ake. Takže za mňa to bude, s tým jedným novým backom to bude poriešené. Kader City je prakticky ready na novú sezónu. Čo zase nemôže povedať, nie že každý tým, ale možno Liverpool tu môže povedať, že je ready na novú sezónu a neviem, možno Arsenal. Aj tam by som si vedel predstaviť stredného záložníka mimochodom. Ale jednoducho City je tým, ktorý je ready na novú sezónu. V porovnaní, ak sa pozrieme na káder United, káder Chelsea, tak tí nie sú pripravení ani z polovice. Je to tak. U City som jenom slyšel Liema, že si stiežoval na to, že začali prípravu pozdie a že měl za sebou v podstate jenom 2 nebo 3 zápasy. Jo, 3 zápasy majú. Včetne Community Shieldu.
Jo. Takže jestli jim bude chvilku trvat, než se sehrajou, no. Je to určitě možné, no. Ale zase ten káder je tak brutální, povedzme si úprimně, že ty hráči hrajú spolu velmi dlho, je tam fakt ten nový Haaland a ten tým sa pozná. Nemyslím si, že by si tým mal v tejto sezóne nejako vyhoriť. Tak záleží, co to znamená o nich vyhořet. No. Jestli třeba by se propadli na druhý, třetí místo. Tretie miesto, to už je podľa mňa také, že wow, City je tretie, to už si neviem predstaviť popravde, aby City skončilo tretie. Mm-hmm. Tomu se možná dostaneme na konci. A tak když už jsme načali tu Chelsea, tak ty mají dost problémů. A ať už jsou to v případě odchodu, tak i příchodu, tak Lukaka se jim podařilo udat na hostování za 8-milionový poplatek. Rüdiger jim odešel na free transfer, stejně jako Andreas Christensen. A zbavili se dlouholetých hráčů Charlieho Musondy a Dannyho Drinkwatera. Legendy. Jo. Yeah. A místo toho teda přišli Raheem Sterling ze City a zatím jediný stoper, kterýho se jim podařilo urvat, aniž by jim ho Barcelona ukradla, byl Kalidou Koulibaly. A ještě teda přišel teďko nejnovější zpráva Gabriel Slonina, je těžko říct, jak to budeme vyslovovat dřív nebo později, ale ten zůstal na hostování v Americe v Chicagu. Co na ten přestupový období Chelsea říkáš? Myslíš si, že fanoušci Chelsea teďko sledují Barcelonu víc než svůj tým? Já jsem se právě těšil na Luba v této debatě o Chelsea, že jako, co si o tom myslí, protože já aktuálně velmi nediskutuji s lidmi jako obvykle o fotbale, jak jsem v Americe, takže jsem se popravdě těšil na nějaký názor. O Sokru. Je, Sokru. Jsem se těšil právě na něho, že ako to on vidí, protože fakt momentálně nejsem velmi v kontakte s fanoušikmi, s kterými si obvykle píšem, či už s chlapcami z Bayernu, z Premier League, prostě s nikým, tak jsem se těšil, že čo na to pově. Protože jak se pozná ten kádr, tak já tam vidím strašně veľa medzier, strašně veľa akože dier a ako vravím, dneska je streda. Jo, streda je dneska. V piatok začína Premier League, respektíve v sobotu myslím hrá Chelsea, to je jedno, nehrá v piatok. No a... Jo, ešte doplním teda, že dneska doladili Chukwuemeku. Jo, jo. Z toho sa stanovali. Jo, včera. U mňa včera. Jo, ok, 18-ročný borec. Neočakávam, že dostane nejaký výrazný priestor v tejto sezóne. Ale to vie, možno áno, každopádne nejako to ešte neriešim. Stále pozerať na tie diery skôr v obrane. Jednoducho, stopery chýbajú, Silva, Koulibaly, Šalobach, teraz odchádza Malangsar. Neviem, ja čakal som oveľa viacej, ale na druhú stranu tých odchodov bolo strašne veľa. A jednoducho, všetko to nejako trvá, no. Tá ofenzíva, tiež nie som nadšený, akože ešte sa hovorí, že ma teraz Werner odísť na hosťovanie, nejaké nové meno tam neprišlo, že stratili aj v ofenzíve ďalšieho hráča, kto tam bude hrávať. A co som teďko videl, tak Havertz mám tuž vykloubený rameno, nebo tak nejak sa zranil docela vážne. To som ani nezastihol popravde, vôbec o tom neviem. Takže tá ofenzíva, ešte z nej hráči odchádzajú, akože bude tam hrať Pulisic, Odoi, hej, alebo ako to bude vlastne vyzerať, vieš, že tá ofenzíva, jasne nie som hotový, Sterling hodnotím veľmi pozitívne, ja sa na neho strašne teším v Chelsea, pretože verím, že sa môže opäť chytiť a byť tým Sterlingom spred 2 rokov, že to je OK, ale tí ostatní hráči okolo, z lavičky tam nemáš možnosti. Čakal som, že sa bude riešiť konečne stred poľa sa nejako neriešil, tam to možno vyrieši Gallagher, ale Jorginho, Kante teda ostávajú, nejaké väčšie meno asi nepríde. Wingbacki, OK, teraz príde topka Kukureja. Napravo stále tam je iba James a potom tam je druhá voľba Aspi, ktorý tiež chce odísť. A stopéry, no stále tam chýbajú, no koľky, možno aj dvaja tam chýbajú. Záložný brankár sa vyriešil, Kepa odíde na hosťovanie, Slonina príde v januári, dotedy to nejako ukopú. Ale strašne veľa medzier, ten kádr Chelsea jednoducho nie je pripravený. Absolutne myslím, nie je pripravený. Určitě. Já myslím, že ty problémy budou širší. Že vlastně od toho vedení až po uklízečky se tam teďko vyměnil skoro všichni, že jo. Majitel nový, generální manažer nový v podstatě, že Marina odešla a Bailey si to dělá sám. A je to dost velká revoluce a myslím si, že tím Chelsea možná trošku ztratí
to, čím byla jiná a úspěšnější než ostatní v určitých obdobích, že vlastně třeba co jsem četl, tak Bailey ve svých týmech v těch amerických sportech, tak dává hodně velkou důvěru trenérům. A i když se jim třeba nedaří, tak prostě podpoří a má s nima až jako takovou nepřirozenou trpělivost. Což je vlastně pravý opak toho, co dělala Chelsea a díky čemu Chelsea třeba vyhrála dva tituly v Lize mistrů, že jo? Že po každý to, jednou to bylo, když vyhodili Vyáše Bojáše, tak Ligu mistrů vyhrál Di Matteo. Stejně jako teď vyhodil Lamparda a Ligu mistrů vyhrál Tuchel. Takže teďko třeba, když se Tuchlovi nebude dařit, tak ho v tom nechá koupat dlouho místo toho, že aby Abramovič přišel a prostě pokračoval dál v tom, co dělal, tím, že vlastně vyhazoval trenéry jak na běžícím páse. Tak povedzme si úprimne, ak Chelsea v tejto sezóne nebude úspešná, tak viem, že si to odniesie manažér, alebo akože kritika pôjde hlavne na manažéra, ale za mňa osobne nikto nebude môcť kritizovať Tuchela. Pretože to, čo sa udialo v Chelsea za posledného pol roka, je niečo neuveriteľné. Zlyhali, by som povedal, ľudia, ktorí vyjednávajú nové kontrakty, prestupy, jednoducho tí hráči, ktorí im ušli, je ich strašne veľa. Hej, proste tá Barca im tých hráčov niektorých uchmatla. Rudiger, Christensen, to sú proste hráči, ktorí mali nejaké miesto. Rudiger, vieme, to bol stoper číslo 1, Christensen kľudne stoper číslo 3 a zahral tam obstojne. Tých hráčov proste nezlyhal Tuchel, zlyhalo hlavne vedenie. Tuchel robí s tým, čo má. Hej, a s tým, čo má, robí to vynikajúco, aj to bude pre mňa robiť vynikajúco. S tým kádrom, ktorým začne, urobí určite 100%, možno aj 120. Otázka, na čo ten tým reálne aktuálne má. Myslíš si, že ani část viny nešla za Tuchlem, že vlastně dá se říct od ledna vlastně byla Chelsea taková nevýrazná a bylo tam těch problémů hodně? Tak nevýrazná byla, ale když se pozrieme na ten január, tak tam byly ty covidy různé, hej, neodložené zápasy. Tam vlastně Chelsea začala ztrácet ty body. Jo, tak bylo to určitě zranění wingbacků. No, zranění wingbacků, potom ten covid, neodložené zápasy, tam vlastně potom mali nějaké 4 remízy po sebe, ztratili, vlastně vypadli z boja o titul. A potom vlastne nebojovali už, tak sa povedať, že o nič. Hej. Takže z tej Chelsea možno bola nevýrazná, ale tých problémov tam bolo strašne veľa. S tým Lukakuom sa to začalo ťahať vlastne v tom januári presne, hej, alebo v koncom decembra. Čiže tam tých vecí bolo hrozne veľa. No, ako nejaké percento asi aj za Tuchlom, určite áno. Ale ten pol rok v Chelsea bol fakt mega turbulentný. A neviem, hlavne s tými hráčmi teraz, no ako čo môže Tuchel. Napísal nejaké určite mena na papierik, koho chce, ako chce, prinieste mi tých, hej, približne typologicky, samozrejme po nejakej konzultácii s tými ľuďmi a zatiaľ mu tam nikto nechodí, no čo má viacej robiť Tuchel, no bude pracovať s tým, čo má, snažiť sa urobiť čo najlepší výsledok. Otázka, čo s týmto kádrom, aký výsledok urobí. Ako samozrejme nikdy nevieš, možno Smotiky vystrelí, Havertz 25 gólov, obrana bude vynikajúca, Chelsea bude závodou, no ale keď sa na to pozriem teraz, tak je to také, že nevidím Chelsea ako nejakého adepta, ktorý by sa mohol vmiešať do boja o titul. Práve teraz. Ako práve nikdy človek nevie, z Motiky vystrelil aj Leicester, vystrelil aj iné týmy, ale aktuálne tam vidím viacej problémov. No. Určite, no vlastne k tým problémom, co už mieli, tak sa pridali další a tie starí sa nevyřešili. No práve. Takže pořád je tam tá přes... No, to je dokonale, jo. Dokonale to si teraz povedal. Dokonale si to povedal. A když se tak vezmem, tak když se nějaká konkrétní jména, tak koho bys přidal do každý z těch řad, kde má Chelsea problém? Ať už je to stoper, možná jeden střední záložník, nějaký backup na pravýho wingbacka a hlavně útočník. Tak stoper, tam se můžeme bavit pro mě stále o troch jménách. To by mohl být Kimpembe, Pau Torres a Škriniar. Kimpembe, Pau Torres, ľavá strana obrany, Škriniar, pravá strana obrany. Podľa mňa kľudne môže prísť aj jeden Škriniar a jeden Kimpembe. Tu máme stopero, by boli vyriešení, Koulibaly, Thiago Silva do stredu, je tam Šalobach, 5 top hráčov. To je také, že OK, poviem si. Stále sa ešte rozpráva aj o Guardiolovi na ľavú stranu obrany, aj ten by mohol byť reálny ešte. V tom středu zálohy, tak tam možná budú zase spolíhať na trojici Jorginho, Kanté, Kovačič, s tím, že co jsem tak koukal, tak Gallagher byl na téhle pozici dost ztracený. Že možná je spíš jako na tu vyšší pozici, dejme tomu Mounta, nebo těch dvou track artistů prostě pod Havertzem. OK. Myslím, že protože on hrál v Crystal Palace víceméně toho nejofenzivnějšího středu. Jo. A tady byl takový, hlavně proti tomu Arsenal, byl jako defenzivně hodně špatný. Takže těžko říct, jestli jako tu pozici zvládne. No.
Nevideli sme ho tam, ťažko povedať. Ja som očakával, že by mohol hrať práve tam, pretože ja si zase neviem predstaviť Gallaghera, že bude ešte vlastne zaberať jedno miesto v ofenzíve on. Jednoducho nedáš zálohu Kante, Jorginho a pred nich nedáš Mount, Havertz, Gallagher. Príde mi to také strašne nevýrazné, bezťahového hráča, bez hráča, ktorý vie behať z loptou, robiť dribbling, rýchlosť, niečo také, to tam chýba. Tak je to taková Guardiolovina, no, kde chce doslova, záložníky na všech presne, pozíciách. Ako totálna Guardiolovina, že to nevidím ako reálne, keď má byť Gallagher, Cover za Mount, tak koľko si zahrá, hej. Takže ja som zápas Arsenalom nevidel, ja to neviem reálne zhodnotiť, prehrali 5-0. 5-0 sme vraveli? 4-0. Asi hral zle každý, hej, takže zase súdi Gallaghera na tejto pozícii za po jednom zápase. Jo, a tak je to príprava, samozrejme. A je to príprava. V sezóne, no. Jo, nemôžeme. Ja očakávam, že Gallagher by mal vyplniť miesto hlavne tam teda, lebo tam predu podľa mňa ďalší, proste neviem si ho predstaviť vedľa Mounta, fakt nie. Mm-hmm. Keď má byť cover za Mount, tak to bude veľmi luxusný cover, ale ja očakávam, že vyplní miesto v tom strede, no a keď ho nedokáže vyplniť tam, tak to bude ďalší prúser pre Chelsea, lebo Kovačič výborný, ale Kante, Jorginho, Kante vieme zranenia, Jorginho, tiež mu tá para nejako už pomaličky dochádzala. Tak potom to je prúser, pretože ja sa nejako spolieham, že ten Gallagher tam vyplní. Stále je tam ešte Gilmore, myslím. Mm-hmm. O tom sa už nejako prestalo rozprávať. Neviem, jestli pôjde na hostovanie zase niekam. No jo, je to možné, takže stredný záložník stále chýba. No, potom, ak Gallagher teda sa s ním neráta, alebo ak sa nechytí v tom strede, tak máme tam opäť ten problém z minulej sezóny jednoducho. Nechceme tam hrať už s Barkley alebo s Loftusom Číkom teda. Mm-hmm. A když se přesuneme ještě k tomu útočníkovi, tak Chelsea je jeden z mnoha týmů, který odmítl Cristiano Ronaldo kvůli tomu, že není jako vhodný typ do systému. A kdo teda, když chce napadajícího útočníka, který je schopný kombinovat a zároveň dobře zakončovat, kdo by se tam hodil z těch útočníků, kteří jsou ještě na trhu? Ktorí sú na trhu. Ja som o tom práve čítal na The Athletic a tam bol vlastne článok, že Havertz je výborný v kombinácii, ale jednoducho nie je nebezpečný v 16-ke a Lukaku nie je dobrý v kombinácii, ale zase nebezpečný v 16-ke. Akože, hej, XG tak pořád to bol najlepší strelec. No. No práve. Čiže žiadala sa nejaká kombinácia týchto dvoch hráčov. Veľa mien tam teda Athletic nevycúcol zaujímavých podľa mňa. Neviem, ja keď sa takto pozriem spätne, tak ten Gabriel Jesus z Chelsea by dával pre mňa celkom zmysel. Mm-hmm, to tomu sa dostaneme určite u Arsenalu, jak to vlastne probíhalo, tam som si to docela načítal. Mm-hmm, to je taký hráč, ktorého si tam viem predstaviť. Mm-hmm. Sú takoví hráči ako možná David z Lille, nebo Viktor Osimhen, podobní hráči. Mne sú tí dvaja hráči, ja keď počujem Osimhen, David, ja z nich nikdy nie som hotový. Ja, možno je to tým, že ja neviem, ja, či mám nejakú averziu voči ním, ale fakt keď sa povie David, tak jednoducho, ja si nepoviem, že wow, podpísali Davida. Viem, že dal 20 gólov v League One, ale niečo, ale jednoducho. Tak on měl ten největší hype asi 2 roky zpátky, že od té doby to tak nějak vyčichlo. Ale to se by to zapadalo, že to, jak Koulibaly taky přestupoval asi 6 let. Jo, 6 let takže potom, čo mal přestupit, to je pravda. Ale neviem, ja z toho Davida fakt akože nie som nejako hotový, no. Ale jednoznačne hľadám otočník, ktorý vie kombinovať a je nebezpečný v 16-ke. No. Či by to mohol byť Gabriel Jesus? Viem, že teraz to už akože nemá zmysel rozprávať, ale to vie možno Gabriel Jesus zahviezdi ako útočník číslo 1, alebo zahviezdi. Keď dá 15 gólov v Premier League, bude to výborné. Hej, ak by dal 15 gólov v Chelsea, tiež by to bolo výborné. S tým jeho prínosom, ktorý má mimo strieľania gólov, pressingom, kombináciou, mohlo by to byť fajn. Nestane sa to. Iných útočníkov aktuálne ja na prestupáku nevidím. Ja nevidím už aktuálne. Všetci útočníci sú už mimo hry. Tak uvidíme, jestli nás ešte Chelsea s ničím prekvapí. A taková otázka na záver. Myslíš si, že Tuchel vydrží do mistrovství sveta? Nebo ho vyhodí? No, vydrží určite. Jo. Ty? Nejsem si o tom tak jistý. Nebo kdyby tam byl Abramovič, tak jsem si celkem jistý, že jako už mu vyprší akorát ta jeho dvouletka. Ať už to bylo v Dortmundu nebo v PSG, tak přesně tenhle časový úsek vydržel. Ako určitě bude mať, čo týká akože týmu Premier League, skoro ako nehovorím, že najťažšiu úlohu, ale určitě to bude jedna z najťažších úloh. Začať sezónu s týmto týmom, ktorý tam má k dispozícii. Ale vravím, Tuchel nás už prekvapil raz, možno to fakt nejako klapne a
to, čo vyzerá nie veľmi nebezpečné na papieri, nakoniec bude fakt, že nebezpečné. Jasne. Tak jo. Tak na čtvrtém místě minulé sezóně skončilo Tottenham Hotspur. Tedy o tomhle týmu moc se mi mluvit nechce, ale co se dá dělat. A jejich přestupový období je hodně oceňovaný, všichni říkají, že je téměř jako dokonalý. A když si to ještě na to podíváme, tak kdo všechno přišel, tak je to náhradní brankář Forster, a na hostování přišel Clement Langlet, do zálohy Yves Bissouma, a pak takový ofenzivnější hráči, lomeno třeba fullback Perišić, tak ještě přišel Richarlison a koho tam máme ještě? Jet Spence. Jo, Jet Spence na pravýho beka, s tím, že tam teda bude tvořit dvojici s Dohrtym a nalevo teda bude Perišić a Sessegnon. Myslíš si, že je ten přestupák adekvátní k tomu, že budou hrát Ligu mistrů? Protože co jsem zaslechl jako takový kritičtější názory, že ty hráči mohli být lepší na to vlastně, v jaký pozici se Tottenham nachází. Samozřejmě jsou to super hráči do Conteho stylu a tak dále. Právě o to jde. Conte nebuduje tým 11 hvězd, ale Conte buduje tým. Mm-hmm. Tým, který spolu bude fungovat a spolu bude klapať. A já popravdě kašlem na to, že priviedol Perišića, že je to možno starší hráč alebo niečo, ale dokonale mu tam pasuje, stále nechápem, prečo ho Conte tedy poslal z Interu preč, a pretože ja som vždycky vravel, že Perišić na wingbackovi bude brutálny, a to sa aj ukázalo v minulej sezóne v Interi, čiže ja kašľam na to, že niekto rozpráva, že mohli prísť väčšie mená, tí hráči, ktorí prišli, sú fantasticky do toho Conteho systému, dokonale tam pasujú, takže ja som práve preto z toho prestupáku fakt nadšený, pretože každý hráč, ktorý tam je, pretože povedzme si úprimne, prišiel Bentancur. A si povedal, no ty vole, Bentancur, Juventus sa trápil, hej, proste závodník alebo niečo. Hmm. Prišiel do Premier League vynikajúci. Pretože ja, presne tam zahral tú úlehu Barelli, proste, co měl v Interu zhruba, že jo. Presne, proste to, čo príde, Conte hľada z tých hráčov podľa štýlu, nepozerá na mená, príde hráč. Pamätám si, ako kúpil Darmiana do Interu Milano, povedal som si, pre Boha Darmian. Nakoniec ešte aj ten Darmian tam toho wingbacka zahral parádne. Ashley Young. Alebo Ashleyho Younga, chápeš? A ako im pomohol k titulu? No pomohol im, aj v tej, proste bol dobrým, nehovorím, že bol topka, ale jednoducho pomohol. Vzpomeniem si v Chelsea, ty vole, wingbacki Victor Moses, ktorý 4 roky chodil po hosťovanie, prišiel Conte, výborný, pretože mu dokonale pasoval. To isté je Perišić, to isté je Bissouma, to isté je Richarlison, fakt proste, možno to mená nie sú obrovské, súhlasím, že jednoducho proste vie si priviesť väčšie meno na wingbacka, ale proste nikto nemôže vyčítať Contemu, že by privádal typologických hráčov, ktorí tam absolútne nepasujú. Privádza výborných hráčov, ktorí mu tam pasujú, mená to nie sú veľké, ale ja som z toho prestupáku fakt hotový, pretože presne vieme, čo Conte chce hrať, ako bude hrať. Videli sme ho, že už aj ten druhý pôrok proste Spurs išlo hore pod jeho vedením, už to nebolo ako pod Espiritom Santom, takže ja kašlem na to, že tam nemá 11 hviezd po kope, ale jemu tam skľudne stačí ten Kane, Sonny, zvyšok nech sú 9, poviem to v úvodzovkách, závodníci, ktorí na nich budú robiť, a ten tým je výborný. Takže tak rozhodne souhlasím, že tie prestupy dávajú smysl, a najväčší hviezdou toho týmu je rozhodne Conte, s tím, že ty dva jeho, že to bude ten tým závislý opět na Kaneovi se Sonem, ale už mají mnohem lepší servis než dřív. Určitě, což jim zajistil právě těmi přestupy. A ještě jedna taková překážka, která by mohla potenciálně být problém. Tak Conte přišel na druhou polovinu sezóny, kde, jak už jsme naznačili na začátku, jsou ti na papíře slabší týmy, tak už jim trošku dochází dech. A vlastně ten fyzický styl, co Conte vyznává, tak vlastně na ně stačí. Tak jestli na začátku sezóny, kde budou všichni nabouchaný, tak jestli bude stejně úspěšný, anebo to bude trošku, nebude to taková jízda jako na konci sezóny. Už všichni budou vědět, jak na ně hrát, budou na ně připravenější. Ako to je tak vždycky, že všetci vieme, ako na nich hrát, a to jisté bylo i v Taliansku, že věděli, jako na něho hrát po té prvej sezóně, a stejně v té druhé vyhrál titul. To má se otázka, jakou měl konkurenci v té druhé sezóně, ale samozřejmě. Jo, určitě je to otázka, jakou mal konkurenci, ale zase i Liverpool hrá nějakou dlouhodobo, hrá nějaký styl, ťahá to cez tých backov po tých stranách, a tak stále každého ničí, a všetci vedia přibližně, čo očekávají toho Liverpoolu v každém zápase. U Guardiola to je trošku iné, pretože ja mu sem tam akože v hlave trošku
koliesko sa pretočí a vymyslí tam rozostavenie na dvoch obrancov, troch záložníkov a niečo. Pol hodiny pozeráš na to tým, že čo to vlastne hrajú, čiže Guardiola skôr prekvapí, Klopp si viac menej, samozrejme sú tam veľké zmeny, ide tú istú muziku, dá sa povedať piatý alebo koľký rok a stále tam proste hrá na tú gitaru, takže proste nikto mu nestíha, takže od Conteho vieme, čo očakávať, ale proste ten jeho herný štýl je tak prepracovaný, aj on sa vždycky pripraví nejako na toho svojho súpera. Ja viem, že súper sa pripravuje na Spurs, že ako bude hrať, ale aj Conte vie, ako hrá jeho súper a aj on tam vidí nejaké chyby a aj on povie tým hráčom, že tam je chyba, tam je medzera, takto hráme. Nie je to tak, že by hral vždy úplne to isté, však pozerá si, s kým hrá, aj on hľadá nejaké, poviem to, slabiny toho týmu, vie sa na nich nejako pripraviť. Čiže je to také vždy jednak jednej. Neočakávam, že Spurs bude dominovať, že bude vyhrávať 4-0 a dá tam 120 gólov za sezónu. Ale proste ušmudlenými víťazstvami 1-0, 2-0 ubitými, jak sa to povie, takými ukopanými výhrami proste budú úspešní v tejto sezóne. A když sa ešte, tak zálohu sme tak nejak probrali. Kľudne sa viadri ty k tomu Spurs, ty si fanúšik Arsenalu, to ma zaujíma. Jo, jasne, tak nemyslím si, že budú tak dobrý ako loni, ale ta druhá sezóna Conteho, nebo ještě vlastně to nebude jako úplně celá, ale bývá jako nejúspěšnější, to sice jo. Ale je otázka, jak se to jako setká s kvalitou Spurs, to je jeden takový otazník. Druhý otazník je, že tam má spoustu hráčů, kde je potenciál toho, že tam budou nějaké osobnostní problémy. Nejvýrazněji se mluví samozřejmě o takovém potenciálním sporu Richarlison Conte. Že to je takový... To je také reálné, bych som povedal. Jo. Jakože kdyby byl teďko All or Nothing, druhá série Tottenhamu, tak rozhodně tohle bych chtěl vidět nejvíc. Ale... A pak ještě, když se podíváme do obrany, tak je tam relativně sehraná trojice Romero, Dyer, Davies. Tím, že Davies je teďko zraněný. A budou stejně pevní v obraně, i když se ta trojice změní, když tam najednou bude Langley nebo Davy Sanchez. Opět také střídání je také, že nevíme. To, že víme, jako hral Langley v Barceloně. A teraz jde do Premier League. Keby mám povedať, tak povím, že s Langletom budou asi horší. Že tam bylo, v minulém roce bylo hodně vidět, že když nastoupil Sanchez, hlavně na té Daviesově pozici. Na Daviesově pozici, no. Takže to bylo vždycky takový horší, no, že vlastně i ti hráči před ním neměli takovou jistotu. Určitě jako ano, když tam ten Davies hrál. Určitě ano, ale poviem, keď vám to brať Langleta z pred 2 roku alebo z pred roka v Barcelone, poviem, že nie. Na druhej strane, ja to vždycky tak Contemu verím, ako ja neverím asi žiadnemu manažerovi v tomto smere takto, že ja skutočne verím, že aj ten priemerný futbalista, ktorý bol, takže on vie, prečo ho kupuje, niečo na ňom vidí a ja verím tomu, že ešte ten Langlet bude v tom Spurs úspešný. Ja neviem, proste to je nejaká Conteho aura, že ja keď som videl toho Moussesa pod ním, Darmiana, týchto futbalistov, ako pod ním excelujú, alebo teraz Bentancur, alebo Kulusevski, ktorý sa nevedel presadiť v Juventuse, príde proste zrazu pod jeho štýl a zrazu proste tam dal 9 asistencií za pol roka či koľko. Tak ja som nejako vždycky poviem, že ty vole, takého hráča tam berie, že čo je normálny Langlet, ktorý je ešte v súbojoch taký ako Lindelof a ja verím tomu, že on príde po toho Conteho a my z neho padneme na zadok. Ja to neviem ako opísať. Samozrejme aj Conte má nepodarené nákupy, ktoré mu nevyšli a teda, ale neviem, ja mám taký pocit, že on z každého priemerného futbalistu zrobí akože world class hráča. Ten systém je prostě tak dobrý, že to ty hráče spolkne a úplně se ani nevšimne, že tam hraje hráč, který někde jinde byl špatný. Přesně, prostě na Ashleyho Younga, že prostě, ale on zahral reálně jakože dobře v Serie A, prostě Angličan v talianské lige, který nikdy nehral mimo, prostě přišel tam jako veterán a prostě hral tam dobře. Tak hral tam dobře. Já nerozumím, jako hral tam dobře. Samozřejmě já to respektuju všechno a tak, ale určitě úloha fanouška Arsenalu je najít na tom nějaký mouchy. Určitě ano. No, takže i kdyby to vlastně, i nejhorší možná varianta je podle mě ta, že Conte bude fakt úspěšný, doufám, že s nima nic nevyhraje, ale je celkem jistota, že tyhle jeho pozitiva nakonec vyváží to negativum, že vždycky je to maximálně na 2 roky.
Že na konci stejně prostě Levy ho bude proklínat a že už s ním nikdy nebude nic spolupracovat a tak. Je to možné, ale ten z Interu vieme, prečo odišiel. Nerozvadil sa s nikým. Ale keď mu predajú pol týmu a nechcú mu kúpiť nikoho, Conte sám vie, akú má kvalitu. Vie o tej kvalite. Tak prečo by si mal ničiť meno v týme, ktorý jednoducho mu nedá support. Chápeš? Ale tak to samý se může stát teď ve chvíli, kdy tuhle sezónu nic nevyhrajou. Takže tohle by měl být jako pík prostě Sona a Kejna hlavně. Tak když příští rok prostě přijde Bayern a koupí Kejna. Tak Conte odejde. Tak Conte odejde. Přesně tak. Ale neodejde možno kvůli tomu, že se rozvadí. Jako možno se rozvadí, že ho predávají alebo něco, ale sám vieš, že může jít do lepšího, kde ten úspěch prostě sám dostaví. Takže že on ten, alebo ten, on ten úspech sám vytvorí, takže je to možné, že Conte po sezóne odídeš, vlastne mu končí kontrakt, ale prečo by ostával Spurs bez Kanea, keď mu tam privedú, alebo keď tam ostane iba Richarlison ako útočník? To mi dáva zmysel z jeho strany, prečo by mal top manažér proste ostávať v týme, ktorý jednoducho nemá top ambície? Ja som v tom úplne OK. Jo, práve presne ako toho tak nějak předpokládám, že ať už se stane cokoliv, tak jako ve Spurs nevydrží díl, jak třeba ještě než příští sezónu. Je to víc než reálné. Tak rovnou se můžeme přesunout asi k sousedům ze severního Londýna. To už bude mnohem příjemnější povídání. A na začátek bych se teda zeptal, nebo ještě můžeme se kouknout na posily. Protože to byly taky celkem výrazný. Rozhodně mi tam chybí střední záložník, jak už jsi říkal. Mluví se o Tielemansovi nebo Sergejovi Mlinkovičovi Savičovi. Ale u toho Tielemance je samozřejmě taková záhada, proč ho teda vlastně nikdo nechce. A mluví se o tom, že Arteta i Edu nejsou úplně spokojení s jeho defenzivní prací a s tím, že není agresivní, je takový jako vlažnější hráč, co se týče nějakého pressingu. Takže proto by radši Saviče nebo dokonce by radši na tuhle pozici, dejme tomu Šaky, chtěli Lukase Paketu, který tuhle pozici hraje v brazilské reprezentaci a má hodně dobrý čísla právě v pressingu, i když je to spíš ofenzivnější hráč. Mimo to teda přišel jako největší posila Gabriel Jesus, Alexander Zinchenko, Matt Turner na druhého golmana, mladý Marquinhos a Fabio Vieira, na kterého se teda hodně těším, ale zatím neodehrál ani jeden zápas, protože přišel se zraněným kotníkem. A samozřejmě je tam, co se týče odchodů, tak nejvýraznější je teda naplnění obce Matea Genduzího, teďko odešel Bernd Leno, Alexander Lacazette a Konstantin Mavropanos, s tím, že ještě na cestě pryč jsou ještě Hector Bellerín, možná Maitland-Niles, možná Pepe, Pablo Mari a tihle hráči, kteří nejsou rozhodně členy základní sestavy Arsenalu. Tak na začátek se tě zeptám, jak ty vidíš teda současný kádr Arsenalu? No, mně se hrozně páčí. Mně se hrozně páčí ten tým Arsenalu. já nevím proč. Víc než United? Na papíry. Možno asi já, no. Ale fakt tam sú proste takí hráči Arsenalu, na ktorých sa proste chceš pozerať. Pretože v nich vidíš buď nejaký budúci talent, budúcu hviezdu, alebo nejakého hráča, ktorý ti je nejako sympatický. Vidí napríklad mne Gabriel Jesus. Ktorého som vždycky tak akože wow, že Gabriel Jesus, že ten je výborný. Takže keď si pozrieš ten tým, že Gabriel Jesus, pod ním ten Odegaard, hej, Odegaard vždycky sympatický hráč, ktorý sa... Nový kapitán dokonca. Mám ho teďko na zádech. Takže Odegaard na tej desiatke je proste sympatický hráč, ktorý sa mi páči, jednak akože proste Odegaard podľa mňa nemôžeš nejako nemať rád, takže tiež veľmi zaujímavý hráč. Saka na pravom krídle, ten je bombový, naľavo Martinelli alebo Smith Rowe, to sú tiež všetko mladí zaujímaví hráči, ktorí sa ešte budú zlepšovať a ktorí majú obrovský potenciál. Potom tá záloha OK, tá je taká nezaujímavá, obrana, aj ten Tomias proste tak prišiel z ničoho. Hej, odohral veľmi, veľmi dobrú, hlavne teda prvú polsezónu, potom sa zranil, ale tiež bol taký, že tí vole, skade ho tam zobrali, hra vynikajúco. Zinchenko na ľavej, Zinchenko to je môj proste, to je proste sympatiák, ktorého tiež musíš mať rád, že sa Zinchenko vždycky páčil, ako hráť s tým, že aký je univerzál. A teším sa na to, že akú rolu bude mať v Arsenale, že či bude chodiť do toho stredu poda
podobne ako napríklad v tom City, alebo bude vyslovene ľavý bek, teším sa na to. No a stoperecká dvojica White, Gabriel a ešte prišiel Saliba, to je také, že už povieš, wow, tak to je aj poriadna kvalita, výborný, výborný bránka za nimi, no neviem, vlastne sa ten tým Arzalo brutálne páči, neviem čo od toho očakávať, či to jednoducho bude stačiť na ten Tottenham alebo nie, ale na papieri jednoducho to vyzerá fakt tak, že teším sa na zápas Arzenalu proste, že sú tam proste veľa zaujímavých hráčov. Ako to bude vyzerať, neviem, uvidíme. Ďalšia sezóna, vieme, že Arsenal ten záver trošku pokašľal, spackali to tam, došla im tam para, do toho nejaké zranenia, ale jednoducho ja sa teším na Arsenal, sa fakt na nich teším. Jo, tak samozrejme to moc rád slyším. Ale chýba ten stredný záložník, chýba ten stredný záložník, to je jednoducho najväčšia slabina aktuálnej týmu asi. Jako popravde, čím vlastne se blíží víc náhrada Šaky, tak tím Šaka hraje líp a vlastně ukazuje se i jako takový lídr, takový jako kapitán bez pásky, tím, že vlastně on tam měl tu on by byl kapitán nebýt toho, kdy vlastně tam měl ten incident s tou zahozenou páskou, ale myslím si, že Šaka by měl rozhodně zůstat v týmu. Jo, a měl by právě rotovat s tou posilou. Jo, lebo Šaka se dlouho kritizoval jako hrá, ale ještě v minulé sezóně jsem v nějakom podcastě někdy v januári povedal, že Šaka je stále nejlepší záložník Arsenalu, že se to trošku stojí na zváženě, že Šaka byl dlouho taký obetný baránok, lebo prostě s těmi páskami, jako tam hádzal toto všetko, ale jednoducho stále je nejlepší záložník Arsenalu. To je prostě, je možno pomalý, trochu neohrabaný, hej, taký možno matičovský trošku tivuš, ale jednoducho stále tu kvalitu má a stále je prostě nenahraditeľný v tej výstavbe toho útoku, tam jednoducho tí hráči okolo neho nevie to z loptou, čo vie Šaka z loptou. Mm-hmm, rozhodne. Ono hodne mu prospielo, když Arteta prešiel na 4-3-3 a on vlastne hrál tou 8,5, nebo dá sa říct, kde vlastne on už nebyl v tých prostorech, kde by mohol dělat ty svoje kiksy tak často, ako predtým. Takže myslím si, že tímhle ho dost probral a rozhodně očekávám v prvním kole Šaku v sestavě a bude tam mezi klíčovými hráči. Určitě ano. Co se týče ještě takových novinek z přípravy, tak Arteta vlastně zařadil takový liverpoolský útoční rozestavení, kde vlastně když je Arsenal v tlaku, tak přechází na 2-3-5 s tím, kdy se stopeři teda jsou takový jako taková jistota vzadu, pak je tam před nima trojice Party a dva invertovaný fullbacki, což v tuhle chvíli to je teda dvojice Zinchenko White, protože Tomiasu je stále zraněný a White právě zaskakuje na pravém beku, kde teda hraje výborně zatím, aspoň podle té přípravy. A tím pádem se čeká na Tomiasa a Cedrika až třetí vzadu. A změna oproti minulý sezóně je tak, že Arsenal v tuhle chvíli může přijet úplně kamkoliv a může vyhrát. Což vlastně, a včetně zápasu s Liverpoolem a City, že prostě může hrát otevřenou, vyrovnanou partii s těmihle týmy, což ukázali v těch druhých zápasech v minulý sezóně. Ať už to bylo se City na Nový rok, nebo proti Liverpoolu, ať už v EFL Cupu, nebo potom i v Lize. Tak to byl hodně vyrovnaný zápas a hodně pěkný zápas. Takže Zinchenko hrá toho invertovaného fullbacka. Jo, přesně tak, protože Tierney je prostě pořád zraněný, že jo. Takže je dost složitý s ním počítat jako s první volbou. Jinak, no je to také, že viem, že si toho veľa ľudí robí srandu, že Arteta opakuje po Guardiolovi tieto veci. Ale na druhej strane, keď sa na to pozrieme, ja viem, že Arteta je stále, proste, koľko má Arteta rokov? 42? Jo. Guardiola 55. Niečo takového asi ono. Každopádne, ako viem, že to akože manažery v jednom období a podobne, ale vždycky to vo futbale platilo, že niekto niekoho ovplyvnil nejako futbalovými myšlienkami. Chápeš ma? A jednoducho Arteta si verie príklad z človeka, ktorý je stále ešte úspešný, akurát pôsobí v tej istej lige, ale na tom nevidím nič zlé. Myslím si, že polovina týmu proste chce hrať ako Liverpool, že jo, máš tam ten, nebo Klopp to do istý mi zmienil, další hráči chtiej hrať ako City. Je to podľa mňa ako logický, že vždycky nejako vede ten prúd. Proste Guardiola vedie prúd, možno nikto nehrá až tak, ako sa nesnaží ho napodobňovať tak ako Arteta. Pretože to je fakt očividné. Ale myslím si, že to není jako
stoprocentní. Že tohle to třeba hraje i Liverpool, jako tohle to útoční rozestavení. Ty invertovaný fullbacky, že jo? Teď Arnold prostě hraje v podstatě středního záložníka. Jo, ale jednoducho, že jednoducho je o to, že nějakoho určitě teta, že Guardiola to ovplyvnil. Mm-hmm. Ale na to mě vidím nic zlé, takže je to taky, že fajn, že vždycky někdo někoho ovplyvnil, takže já se na to vždycky tak jakože pousmím, že Arteta kopíruje Guardiolu. V jisté části je to pravda. Mm-hmm. Ale... A tak tam je to ještě o tom, že když s ním vyloženě spolupracoval, že? No tak, právě. Jako, spolu, když to byl jeho jako... Mentor, dá se povedať. Právě, no. Takže dává to nějaký zmysel. Tak jsem rád, že Zinčenko dal toho invertovaného fullbacka. To se na tom těším ještě viacej. No. Mm-hmm. Když to probereme postupně, tak Ramsdale teda se stává jasnou jedničkou. Teď už ji bude mít i na zádech po odchodu Lena do Fulhamu. A Turner teda bude mít na starosti asi Evropskou ligu i anglický poháry. Mm. Protože Ramsdale je vlastně očekávaná jednička anglický repre a Turner očekávaná jednička americký repre. Takže oba musí mít asi nějaké vytížení. A bylo tam spousta brankářů, bylo tam takové hodně velký téma, že Arteta nevzal mladíky na to turné po Americe a místo toho tam vzal hráče, který chce prodat, aby jako ještě ukázal. Mm. Ale možná to jako bylo jako součástí smluv nebo tak něco, ale bylo prostě podivný, že vlastně Runarsson a Leno vlastně byli v té Americe, i když bylo jasný, že odcházejí. Ne, jo, že odchází, no. Mm. Stejně jako další hráči jako Torreira a Maitland-Niles a podobní hráči. A místo toho tam prostě chyběli Charlie Patino, který se ukázal částečně minulý sezóně. A na hostování, je teda šel. Jo, teď šel do Blackpoolu. Jo, Blackpool, přesně. Jo. To jsem trošku očekával, že by se mohl dát nějaký zápasy v pohárech nebo v evropské lize, ale třeba mu dá víc první rok v dospělém fotbale. Určitě ano. A ještě jedna taková věc u těch mladíků. Omari Hutchinson vlastně ho Chelsea přeplatil a neprodloužil smlouvu v Arsenalu, takže vlastně jenom za výchovný odchází do Chelsea. Což je aspoň taková satisfakce pro Chelsea, která takhle ztrácí hráče docela často, ať už to byl Tarik Lamptey nebo Tino Livramento. Je to běžné. Děkuji. Jo, jo. Ale tady docela je pozitivní aspoň, že nevím, jestli to bylo, že nějako tím, že šel Krivalovi, ale to výchovní by se mělo dostat snad až jako na 10 milionů liber, plus je tam ještě klauzule při případě prodeje, že jsou tam nějaký procenta. Mm-hmm. Takže aspoň tak. Takže obrana, jak jsem říkal, tak teda na levo Zinčenko, ještě předtím, než se teda Tierney vrátí se zranění, pak tam teda si s tím bude nějak rotovat podle toho, co bude potřeba v zápasech. Docela možná pro někoho bude překvapivý, že první stoperská dvojice bude Gabriel Saliba. Saliba Gabriel, aby to znělo líp. Mm-hmm. Protože Saliba byl výborný v té přípravě. On snad neprohrál jediný souboj, je strašně rychlej. Překonal Wernera v jeho jediný přednosti, v podstatě ho přesprintoval. Cením. Takže jako těším se, na Salibu se hodně těším a myslím si, že to bude stejně důležitá posila jako Gabriel Jesus. A White zatím si teda zkusí pozici pravýho beka, než se Tomiasu vrátí a pak to tam budou asi nějak rotovat. Mm. Záloha je hodně křehká tím, že teda je tam Shaka Party, s tím, že Party má teda ještě nějaký ten svůj škraloup, jestli se to tak dá nazvat. Jestli to udělal, tak ať samozřejmě schoří ve vězení, ale... A čo zrobil, lebo som vôbec nezachytil, lebo ja hlavne teraz žijem si prestupmi a týmito vecami, ktoré stíham sledovať a také tie inside story aktuálne mi dosť unikajú, takže neviem, čo sa ani stalo popravde. Jo. Tak ono, vlastne po tom, co byly tie kauzy Mandyho, Greenwooda a tak dál, co se týče nejakého sexuálneho násilí, tak britská vláda nějak upravila tu svoji legislativu v tom, že se o tom nesmí informovat jako přímo, dokud nebude nějaký jako výsledek. Takže ty média informovaly o tom, že to je jenom prostě 29-letý hráč Premier League z Londýna. Takže jako oficiálně to není Party, ale už se o tom jako ví, byly nějaký tweety, všechno možný. S tím, že byš mělo jít až jako o trojici obvinění ze znásilnění. A s tím, že snad už dvě by měly být jako vyvrácený. Ale samozřejmě do toho teďko nikdo nevidí, jsou to jenom jako neověřený zprávy. A uvidíme, buď jestli to bude teda spíš jako Mandy, nebo spíš jako Busuma, který byl zproštěn všech obvinění. Mm. Ale zatím je to takový nejistý, ale Party je součástí týmu, nevypadá, že by ho to nějak ovlivňovalo, takže těžko říct, jak to je. Když je součástí kádru, tak je to dobré.
Jako samozřejmě u Greenwooda. Teda to bylo jiný v tom, že to bylo hned veřejný. No. A byl tam ten lynch, no. No, velká kauza, no. Jo, jo. No a samozřejmě k tomu nejlepšímu, což je teda útočná trojice, čtveřice, kde teda bude na toho pozici ofenzivního záložníka kapitán Odegaard. A záda mu bude krýt Fabio Vieira. Možná i budou hrát spolu, když se rozhodne na 4-3-3 s těma ofenzivnějšíma záložníkama, s tím, že to může být ještě samozřejmě Emil. A jsem na to fakt zvědavý, protože Vieira měl vlastně minulý rok, i když toho moc neodehrál, tak v přepočtu na 90 minut měl snad nejvíc asistencí jako ze všech top 5 lig, nebo top 6, záleží kde je portugalská a francouzská. A jsem na to zvědavý, protože konečně máme taky posilu z Portugalska. Ty byly poslední doby úspěšní, ať už to bylo, že jo, Diaz, nebo Bruno Fernandes, tak poslední době to byly docela povedený přestupy. To je pravda. Tak na tohle jsem fakt zvědavý. Povedenou přípravu měl i Sam Bilokonga. A tu uvidíme, jestli dostane nějaký prostor. A samozřejmě v kádru zůstává s novou smlouvou i Mohamed Elneny. Jej, Elneny. Yes. Egyptský faraon. Yes. Ten pravý. Yes. Taky jsem si všiml, že si neúplně pozitivně mluvil o nový smlouvě pro Eddieho Nketiaha. Už jsme spolu mluvili vlastně, že já mám pro Eddieho docela slabost. Vždycky jsem doufal, že bude mít, že dostane nějakou větší šanci. A závěr sezóny mu vyšel, tak mu dáme 100 tisíc. je to asi jako 90, se říká. No. Okay. Ale i tak. Je to náš druhý útočník, takže ono to tak nějak odpovídá s tím, že Jesus dostal nějakých 190 přibližně. Jasné. Ale jako Eddie měl výbornou přípravu, i vypadá, že jako hodně zesílil a myslím si, že se může právě hodně naučit od Jesuse, je strašně pracovitý, je nechutný při napadání, takže vlastně sice nemá takovou kvalitu jako Jesus, ale může ho nahradit právě v té agresivitě. Takže může vlastně Arsenal udržet ten herní styl i v případě, že Jesus nebude k dispozici. Sice ne s takovou kvalitou, no, ale právě. Prostě bude tam typologicky stejně útočný. Mě právě to akože nějako vadí, že jednoducho neverím Nketiahovi, že jednoducho... On je hodně gólový, no, takový ten fox in box, nebo jak se tomu říkají. No jasné, prostě... já si ale nevím představit to, že prostě nedali se Jesusovi a že to mám poslat Nketiaha jako hráče, který ho fakt nahradí. Já mám s tímto problém. Protože mě fakt Nketiah nepríde ako hráč, ktorým by som vedel gólovo. Ja viem, že mal dobrý záver sezóny, ale neby toho záveru sezóny, tak neverím, že by jeden fanúšik Arsenalu povedal, že OK, nechajme sa Nketiaha. Okrem teba možno, lebo ty ho máš rád. Ale inak proste to bolo také, že odchádza Lacazette, odchádza Nketiah a potrebujeme dvoch nových útočníkov. Vyšiel mu záver sezóny, tak sa to nejako obrátilo. No, že Nketiah, no nemusel byť až taký zlý, ale dovtedy mu asi nikto neveril a každý rátal s tým, že odíde. Jo, tak bylo tam určitě i nějaká finanční motivace toho, že nechceš kupovat další útočníka za 50, jo? No, minimálně. Takže... To je další věc. Ale chybí mi tam určitě nějaký třetí útočník, který by byl typologicky jiný než tyhle dva. Že prostě úplně bych byl v pohodě s nějakým hlavičkářem typu Weghorst nebo De Jong. Giroud. Jo, Giroud. Ale Luke De Jong, co jsem teď koukal, úplně nějaká statistika, tak v tomhletom století, nebo vlastně tisíciletí, tak je snad třetí nejlepší hlavičkář, jako co se týče gólů. Ty dal nejvíc gólů hlavičků ze všech. První je Ronaldo. První je Ronaldo? Jo. A druhý Alan Shearer? Ty jo, to nemyslíš, Shearer toho stihnul tolik v tomhle. No, to byl tam... V tomto tam někdo... století? A to, jo, jo, v tomto století. Jo. Jo. Tak to asi nie. No, Shearer tam válel, by som povedal, že dosť. Potom viem, že ho Crouch, myslím, prekonal v góloch hlavou. Přesně tak, nějakého Petra Crouche prostě, který tam bude sklepávat ty centríky. No. Jo, to bych si tam dokázal představit jako třetí útočníka. Jak s Petrem Crouchem vtipnú príhodu z Ameriky. Startujeme takých chlapcov, prišli ku nám sadnúť, sadli si, čo sme sa začali rozprávať futbol a tak. A jeden tam bol, neviem, skade a som ho proste pýtal. A on bol Američan. A som ho proste pýtal, že pozná futbalistu, že Petra Croucha. Pičo, hezko, ja poznám Petra Croucha, nie? Hviezda. A že či proste Peter Crouch je zo Slovenska, že on si myslel, že Peter Crouch je zo Slovenska.
Hovorím, ty pičo, jak si vyťahol Typický Petra... jméno, ty. Jo, jak si vyťahol Petra Krauča. A prečo si myslíš, že je kurva Slovák, vieš? Ako ja som z toho hotový. Akože Petr Krauč Slovák, on si, ty kokos. Ale vieš, keby vyťahol nejaké veľké meno, tak si poviem, OK, neviem, národnosť, ale ty vole zrovna Petra Krauča, že budem počuť v Amerike, vieš? Akože, čo ti perie? To čo je? Takže, skvělý, no. No, Petr Krauč v Arsenále, no, to by bolo hukot. Yes. No a křídelníci, tak Martinelli bude asi jasná jednička s tím, že i Smith-Rowe vlastně vynechal celou přípravu kvůli zranění. Jo. Takže tam se uvidí, jak se chytí. Saka nebude jednotka. Se vrátí. Že by na něj Pepe ještě zatlačil. I když Pepe vydal nějaký tweet nebo na Instagramu něco postílal, jakože změnil spoustu věcí a že chce být úspěšný s Arsenalem. My se už patrilo. ale zase na druhou stranu, tak nákupy Emeryho, ať už to byl Tierney, Saliba, Martinelli, tak vlastně s postupem času se teďka ukazuje, že jsou výborní. Takže už chybí vlastně jenom Pepe k tomu, aby měl 100% úspěšnost. Ale... ale nevěřím tomu, no. No, asi ne. No tak to by asi stačilo k Arsenalu, jenom možná nakonec doporučím tedy, že včera byla premiéra seriálu All or Nothing, který teda mapoval minulou sezónu Arsenalu. Tak možná hlavně pro fanoušky Arsenalu, tak největší přínos toho vidím v tom, že by mohli tak nějak najít cestu k těm hráčům, možná poznat, jak se jako chovají, i když to bude samozřejmě na kameru, tak to může být trošku hraný, ale někdy se tomu nějaký bezprostřední reakce neubráníš. Mm-hmm. Takže možná si jako udělat obrázek o těch hráčích, kdo je jako, jak důležitý vlastně pro tu kabinu. Co jsem tak zatím slyšel, tak by to mělo být hlavně třeba Cedric, Elneny, tak důvod, proč si ty hráče tam pořád nechává, tak je právě v tomhle, že oni jsou takový jako držáci v té šatně, no. To je jak prostě James Milner a podobný hráče. Jo. No a teď se teda přesuneme k týmu, kde budeš asi mít nejvíc co říct, a to je Manchester United. A co říct teda na začátek k tomu, jak generál Ten Hag začal svoji vládu? Asi dobré. Já přírodné zápasy nesledujem. Nie je to len kvôli USA aktuálne dlhodobo, ale posledné 3 sezóny som už fakt prípadné zápasy skoro nepozeral, pretože som vždycky niekde pracoval alebo niečo, alebo to bolo niekedy v noci, fakt nie. Mňa to popravde nikdy nejako nenadchlo, a keď som bol menší, tak som to sledoval a potom si uvedomil, že ty vole, v príprave dokáže exilovať Andreas Pereira, nový Pirlo, a potom príde do Premier League a nevie nahrať. Rovnako všetci Lingardovia, Chongovia, všetci mali výborné prípravy vždycky, a potom príde Premier League a zistí, že to absolútne nie je ten level. My sme sa na to vykašľal. Ale príprava bola taká, že boli tam nejaké výhry, bola tam remíza s Atlétmi, či prehra s Atlétmi, a teraz remíza s Rayom Vallecanom. Niečo načítané mám, ukázali sa tam výborne nejakí hráči, Zidane, Iqbal, mladík. A to tam ešte bol... Máme ten Iqbal. Marcia, výborně talentovaný další. No, ale zaznamenal jsem stopera Fische, že kromě toho, že dostal červenou kartu, tak byl docela dobře hodnocený. Jo, ale hlavně ten Iqbal teda tak najviac išiel. Teda v poslednom zápase proti Rayo Vallecano dostal konečně šancu aj Garnacho, úplně to tam zbúral, takže to jsou také žijaké pozitíva. Hej, ale treba si počkat na Premier League, uvidíme. Nejaké zmeny herného štýlu, hrá sa proste 4-2-3-1, je to také, že intenzívne, OK, počkáme si na Premier League, ako to bude vyzerať. Nákupy, ktoré prišli, za mňa to stále málo, prišiel vlastne Malacia, Eriksen a Lisandro, to je stále také, že stále málo, nič moc teda. Čakal som veľa viacej hráčov, zatiaľ nič nechodí, máme, sezóna začína, stále je to proste málo. Mm-hmm. Takže uvidíme, jak to ďalej. O nikom sa špeciálne nejako nehovorí. Aktuálne je to iba ten Šeško. Akurát čítam správu, že má sa rozhodnúť jeho budúcnosti. To má byť náš druhý útočník. Mm-hmm. Takže počítaš s tým, že Ronaldo odejde nebo zústane? Počítam s tým, že Marcel bude rád skrídla. Ronaldo ostane. Mm-hmm. Kde by išiel? Nemá kde ísť. Takže Ronaldo ostane. Nikto ho nechce. No, nikto ho nechce. Tomu to určite rozebereme víc. Nikto ho nechce, takže stále málo futbalistov, stále málo posíl, nikto na pravú bránu, nikto do zálohy, stále kauza De Jong, nikto iný ani nepripadá si do úvahy, Tielemans, nikto sa nerieši,
Takže tam vidím slabinu, krídlo chýba, ten káder nie je ani zďaleka kompletný. Som rád, že niektorí hráči teda opustili a dúfam, že niektorí opustia ešte ten United. Teraz aj už odchádza TLS na hosťovanie. Čakal by som konečne ešte odchody Jonesov, Bayo a týchto futbalistov, ktorí tam už nemajú čo robiť dávno. Takže takto hodnotím, že OK, dobre, ale tých posíl je málo. No. Tých posíl je málo. Uvidíme, čo s tým ten Hag dokáže uhrať, snad dostane čas, ale nejaké očakávania tejto sezóny žiadne. Skoro by som povedal, že nulové. Mm-hmm. Tak když to vezmem tak nejak od zhora, tak co som je poslouchal podcast Markyho, tak je tam jako, že ten Hag to tam začal jako dost šéfovat. Dá se říct, že má takový jako hodně direktivní způsob. Tam spousta pokut a různých jako dalších takových jak to říct? No prostě jako hodně omezuje ty hráče, hodně na ně náročný. Je to možno pravda. Já nevravím, že nie. Ale také to něco, čítam o každom manažerovi, který príde do United, čo tam začal robiť, pamätáme si kauzu Gerard, zakázaná horčica či kečup. Niečo také tam bolo. Jo, ten je podobný. No, také tie reči idú vždycky o tých manažéroch a potom sa to aj tak vždycky rozsype. Toto isté bolo, keď prišiel Van Gaal, to tam zaviedol, heň to tam zaviedol, takí hráči toto nemôžu, heň to môžu, nemôžu drahé auta po 23 rokov a podobne, a všetky tieto veci, ktoré sa dobre počúvajú a potom prídeš a realita je úplne iná. Mm-hmm. Vieš, že proste takéto veci proste OK, zaviedlo sa to tam niečo nové, ale jednoducho čo zaujíma fanúšik je to, čo je na ihrisku a niečo im zakáže kečup alebo majonézu, kápeš ma. Jasný. A to fakt ide o každom manažerovi, to stačí len všímať si, to sa opakujú tie správy. Prišiel Xavi, heň to zakázal, tamto všetci budú, wow, áno, konečne bude disciplína, lebo to nám chýbalo. Prišiel Gerard, zakázal horčicu, iba krémsku mohli jesť. Potom prišiel henten, iba toto, to je vždycky. Čiže ja týmto rečiem absolútne neverím, pretože v tom kádri bol Mourinho, vieme, aký je Mourinho, bol tam Van Gaal, vieme, akú má osobu Van Gaal, a nikto to tam nešefoval aj tak. Stále tam tí hráči robili, čo chceli. Takže, že tam prišiel ten Hag bez vlasov, ktorý vyzerá drsne alebo niečo a hovorí sa v médiách, že tam niečo zaviedol, je síce pekné, ale to vie, aká je pravda. Ako bodaj by to bola pravda, že by to bolo nejako také, že nikto tam nevyskakuje a podobne, ale vravím, každý manažer vždycky čítam to isté, čo tam zaviedol, aký spôsob, hento tamto a po dvoch rokoch sa na to úplne zabudne, potom príde ďalší a ten zase zakáže nejakú ďalšiu vec, už nemôžu jesť lekvár alebo niečo, aj tak tí hráči budú hrať stále za hovno. Takže ja tieto veci tak akože vysúvam akože úplne niekde preč, hej, že OK, možno je to pravda, je to niekoho nespochybňujem, možno to tam fakt nebolo, ale nedávam tomu váhu, absolútne žiadno. Mm-hmm. Ale co už je ako hmatatelný a čemu by sa dalo vieřiť, tak mi přijde celkem sympatický, že ten Hag zistil, že nemôže proste vyměnit 20 hráčů a přivíc je 20 nových. A že vlastně navázal na to, co naposledy fungovalo a hraje se stavu, se kterou byl Solskjær vlastně naposledy úspěšný v té ještě jako předminulý sezóně. Že zase máš prostě McFreda, téměř totožnou zadní čtveřici, velkou výraznou roli Bruna Fernandéše a rychlý křídla a Martiala, který vypadá, že je pracovitější než kdy dřív. A hlavně i s Martialem vlastně byl ten tým úspěšný, či tak? No, tak? Úspěšný, no čo je úspěšný, no? No jako zatím, jako je to nejlepší období tohohle týmu, dá se říct, jo. Uhráli jste druhý místo, prostě říkalo se, že teda teďko přijdou těch pár posil a bude to jako dobrý. Tak teda jako samozřejmě víme, jaký byl výsledek, ale vlastně to byl ten moment, kdy naposledy byl United jako tým, o kterém se mluvilo, že bude jako úspěšný a že může prostě challengeovat City s Liverpoolem a tak dál. No, hovorilo se o tom, že ak by do nějaké posily, že by to mohlo být jakože dobré a nebylo to dobré. A ne iba kvůli tým posilám, to chcem podotknout, aby na tým to nechytal za slovíčka, protože všetci začali hrát zle. Takže, jako, jasně, ne? No, jako... A tak tam je zase samozřejmě nekonečná debata, jestli Ronaldo změnil ten systém natolik, že prostě proto se to XG tolik snížilo a podobné věci. Určitě ne, ale... Ale, jo, jasný. Ale tak můžeme rovnou probrat toho Ronalda. Ronaldo teda chce za každou cenu pryč, hází hračky mimo pískoviště, aby se prostě dokázal
dokázal dostat ven. Wolverhampton kvůli tomu nemá žádný posily, protože Jorge Mendes se nemůže teď věnovat ničemu jinému. No, tak co teď se na to díváš? Jak se díváš na Ronalda? Myslíš si, že je to týmový přístup? Stále. To. Já se na to dívám stále rovnako, stále pozitivně. Z toho ohledu, že jednoducho nevím, některé lidé si myslí, že futbal je stále prostě o srdíčkách, o těchto láskách a podobně. Samozřejmě Ronaldo má nějaký vztah k United, má nějaký vztah k Realu Madrid. Nevzpochybňujem to. Ale to je spíš jako když je někdo jako součástí nějakého projektu a ty ho vlastně tímhle sabotuješ. Víš co, jako v tomhle tom to spíš ale jako nějaká zákaz odpovědnost jako za ten tým. Ale on je Ronaldo, vlastně, chápe, já to beriem tak. Jak já chápu, že on vlastně, on vyhrál všechno, že jo. A on je Ronaldo. Zdá se, že jeho jediná motivace je teďko udržet si rekordy v Lize mistrů, on je Ronaldo, aby ho nepřekonal Messi a tak dále. On je Ronaldo, on je nejlepší futbalista historie spolu s Messi. Tak já chápem jeho ľudskú potrebu, že chce prostě, lebo Ronaldo je stroj, či se tam to páči, alebo nie, je to stroj. Má 37 rokov, maká ako niekto iný. Stále je ambiciózny, nechce sa uspokojiť s tým, že no tak... Lebo má sa dobre v United, má výborný plat, hraje si futbal, hraje si základ, je tam najväčšia hviezda, má sa dobre. Ale vidíme, že jemu to nestačí. Mm-hmm. Jemu to nestačí. Ale jestli takovýhle hráč je vlastne přínosem ve chvíli, kde on má ako ty individuální aspirace, že jo? On nechce být ako úspešný z United, on chce být úspešný ako on. No, podľa mňa chce byť úspešný, hlavne chce byť úspešný z United, vyhrávať trofeje. Vidí jednoducho, že to v United nepôjde. No, ale jako tohle jeho chování spíš ukazuje na to, že to jako není pro ní jako ta motivace, že jo. On nechce jakoby ty týmový trofeje. On očividně chce teďko... chce aj týmové trofeje, tak o tom to tak je, no. Když je ochotný přestoupit i do Sportingu Lisabon. A tak to, tomu popravdě by som neveril. Sám vieš, že to by pre neho by bolo trošku akože krok späť, kvôli s tým zápasom si zničiť záver kariéry. Tomu neverím. Sporting je pre mňa úplne, že pase. Snáď sa nemýlim. Ale... Mluví sa teďko o Dortmundu, když teda Ahler má ten svoj problém teďko, jo, ale... Okay. Ale uvidíme, no. Ne, absolútne tomu neverím. Ani Dortmundu, ani tomu, ničomu. Ani Sportingu. To mi príde ako strašne málo. Ronaldo je ambiciózny a išiel by do Dortmundu akože vyhrať Bundesligu, ale nie. Kvôli šiestým zápasom v Lige majstrov, pak sa mi tomu nechce veriť, sorry. Možno sa mýlim opäť, ale nechce mi tomu veriť. Čiže ja sa na Ronalda pozerám úplne normálne, ja chápem, že proste je to Ronaldo. Je to hráč, ktorý sa narodil preto, aby víťazil, aby vyhrával trofeje, či klubové, alebo individuálne. A jednoducho v United to nepôjde, tak chce odísť. Neviem, ja to na tie srdiečka, na tieto veci nehrám ani nejako, tomu nedávam váhu, čiže ja som s tým akože... Vždy sa snažím pozrieť do jeho hlavy, alebo cítiť sa ako on. A keď si predstavíš, aký Ronaldo je človek, ako na teba pôsobí, tak dáva zmysel, že má 37, ale nechce sa uspokojiť s tým, že bude hrať Európsku ligu a stále chce na top úroveň, pretože na tú top úroveň má... A ukázal to vlastne v minulej sezóne Premier League, kedy bol vlastne najgólovejším útočníkom. Určite. Čiže stále ten level má. Stále ten level má. Stále je to Liga majstrov level. A jednoducho chce nehrať. Nemám s Ronaldom absolútne žiadny problém s tým, že chce odísť. Pretože za mňa... Ja vím. Seš vlastne ako jeho, jak už som říkal, ako největší advokát. Bylo tam i nejaký ten problém v rámci Fortuna Sport, co jsem tak pochopil. Tak vaši fanoušci se neschodli s Varem a podobnými dalšími lidmi, kteří o tom mluvili. Tak ještě vlastně poslední věc, co říkáš na to, že ho vlastně jako nikdo nechce, ale podle mě to bude fakt jako z důvodu toho, že Ronaldo je jako nesystémový hráč. Že on se jako... Já jsem popravdě nečítal o odmítnutí Chelsea, které si ty už začal. To jsem o tom nečítal, že by Chelsea odmítla. Tam to bylo, že Bailey ho chtěl přivést jako prostě statement signing. Ale Tuchel řekl ne, že by to byl prostě další Lukaku a že tam nechce dalšího hráče, který prostě mu nebude plnit to, co on prostě potřebuje v tom svém systému. To fakt nevím, čítal jsem o odmítnutí logicky Bayernu, čo vím akceptovat. Protože Bayern taky to nákup. Tak PSG, no ako odmítnutí PSG, povedzme si úprimně, jako přidal by se do toho týmu ještě Ronalda. Tak místo Icardiho, myslím, by to šlo. Ale oni, že jo, tam je podle mě, oni by ho vzali ve chvíli, kdyby tam teďko nebyl nový manažer Campos.
ktorý... Presne, možno, ktorý... Mo, áno. Aby tam nebol on a bol by tam... Čo tam bolo? Nie, Edu, ako ten... sa volal. To ja neviem, taký dobrý Brazilec. No, to je jedno. Zabudol som. Každopádne, keby tam nebol on, možno by ho vzali. A možno keby odišiel Mbappé, tak by ho vzali. Ale aký zmysel má Ronaldo v tomto? Ja viem, že to, ono to vyzerá krásne, že titulka Ronaldo PSG, ale keď sa to pozrieme reálne, akože kam by ho tam vzali? Byl by to další prostě marketingový tak. Jo, kam by ho tam vzali? Ale už tam spíš jsem chtěl narazit na to, že jestli teda Ronaldo už jako fakt není ten hráč ze staré školy, který prostě, že to buď na něm postavíš a doufáš, že bude tak dobrý, že ten tým prostě dotáhne sám na zádech, a nebo je vlastně nepoužitelný ve chvíli, když chceš ten tým postavit na nějakém systému. Ja pozerám na skoro každý zápas Premier League. Mne nepríde, aby tam Ronaldo vyslovene robil niečo menej, ako napríklad ten Marcel pred dvomi sezónami. Sorry. Jasne, jasne. Tak to je asi nekonečný spor, samozrejme. Je spousta lidí, ktorí takhle to... Nekonečný spor. Nepoviem, keby sme dali Ronalda fakt do nejakého týmu, ktorý ultra extra presuje, alebo niečo. Nevravím, že nie. Ronaldo má svoj vek, má nejaké svoje iné prednosti. Ale fakt, ja vždycky porovnám ten United pod Solskjaerom v tej poslednej sezóne a ten... Samozrejme, je rozdiel, keď máš na rote Cavaniho a Ronalda. Niečo iné. Ale keď tam bol Martial, ja fakt nevidím... Ja samozrejme, nemám tyhle ty statistiky, jak to bolo s Martialem, jak to bolo s tým... Ja nevidím jednu vec, ktorú by robil Martial, čo Ronaldo nerobil. Ak niečo Ronaldo nerobil, čo robil Martial, tak to bolo to, že sa... Marcel ešte tváril viacej znechutenie ako Ronaldo. Ale fakt, ako samozrejme, už keď tam dáme Cavaniho, je to diametrálny rozdiel, lebo Cavani je zbesilý útočník. On tam proste behá ako blázon. Ale keď sa pozrieme na zápasy s Marcialom, akože, nie tieto z prípravy, ale tie z tej sezóny. Čo tam robil Marcial naviac? Nič. Čo ani góly nedával. Takže ja nevidím zase Ronaldovi, že by až taký bol problém, akože, že tam hrá. Ja neviem. Ako vravím, tak možná nám dá odpoveď další sezóna, jestli... Uvidíme. Ať už tam Ronaldo bude, nebo ne. Jasne. Nebo kde bude vlastne hrát. Uvidíme. Lebo keby to bol futbol, ako hrá Liverpool, že nejakú falošnú deviatku, alebo niečo, tak logicky ti Ronaldo nebude robiť to, čo ti robí v útoku, ja neviem, Phil Foden. Však to dáva zmysel. Alebo keď chceš vyslovene útočníka, ktorý tam presuje, tam chceš fakt toho Cavaniho, logicky to Ronaldo nebude robiť. Jako ten hlavní argument byl v tom, že on vlastně všechno se hrálo na něj, že on měl jako vysoký ISG, ale zbytek týmu měl v podstatě nulu, že v tom, a že vlastně ten součet tak nebyl tak dobrý, jako ve chvíli, kdy se hrál prostě na to, že do šancí se dostávali křídelníci a záležíci. On se to hádže na Ronalda, ale na druhou stranu, jak si poznám... Já to rozhodně už se do toho nechci takhle zase zabředat, bylo by to asi pořád dokola. Dokola. Já vám tak jenom podat, že prostě nevidím problém v tom, že Rashford hral slabo, že bol podpriemerným futbalistom práve kvôli tomu, že tam bol Ronaldo. Bol podpriemerným, lebo mal slabú formu a bol fakt katastrofálny. Ale nebolo to tým, že ty vole, ten Rashford tak by hral dobre, keby tam ten Ronaldo nebol. Nie. Hral slabo. Jasne, no. Nevegal jedna versus jedna. Tak ono i teďko je z nej ten hák prej roste, že vlastne po 54. už je schopný ísť zase do hráče kličkou a že to zase stratí a... No. Tak možná poslední otázka tohohle. Za současné situace, kdy z pohledu Manchester United myslíš si, že je dobrý, aby Ronaldo zůstával v týmu? Nebo po tom, co vlastně řekl do médií a jak hrozně prostě moc se pryč, jestli by to nebylo víc škody tak než užitku? Tak do médií nepovedal nič. Nebo jako ty zprávy, co? Jo, tak zprávy jsou jedna věc. Vieme, že Ronaldo anglické média, to bude vždycky predávané, takže... Jo, to teďko vyšel vlastně ten průzkum, že kdo je jako nejhejtovanější hráč, tak je to právě Ronaldo. Právě Ronaldo, dává zmysel. A pak je Maguire a další hráč je Manchester United. Jo. A samozřejmě Harry Kane. Tak dává zmysel, že je to Ronaldo, protože je to Ronaldo a je to Manchester United po novom. Takže s tím jsem OK. Nevím, aký tam je reálně problém, aké jsou ty jednania mezi ním, aká je vlastně pravda. Ťažko povedať. A chce Ronaldo silou mocou odísť, ak má trucovať, robiť bordel v kabíne, ako píšu médiá, že už robí, tak OK, nech ide preč. Ale pravdu vie iba Ronaldo a ten hák. Možno fakt
pozerá sa po iných možnostiach, ale aj taký, že keď nepríde, som s tým úplne v pohode, že tu som. Toto môže byť reálne statement Ronalda. Že jednoducho nebude trucovať. Lebo, povedme si úprimne, Lewandowski trucoval. Tam to bolo jasné, vyjadrenia do médií, chcem odísť, bla bla bla. To bolo jasné, že on tam je nespokojný. Od Ronalda sa také niečo nevidel. To, že sa to píše v anglických bulvároch, je jedna vec, ale nevieme, aká je pravda. Ak je pravda taká, že Ronaldo chce odísť, alebo chce sa pozrieť po nových možnostiach, pretože chce hrať Ligu majstrov, ale ak nič nepríde, tak jednoducho. Ja si neviem predstaviť Ronalda, ktorý bude búchať hlavou o stôl, že chce odísť a plakať a búchať, že ja musím odísť, lebo neverím, že to je Ronaldo. Proste Ronaldo je profesionál ako prasa a keď bude v tom United a bude tam hrávať, tak sa bude snažiť za každú cenu proste urvať niečo s tým tímom. Neverím, že bude tak trucovať, lebo sám vie, že možností nemá veľa. No, respektíve, v mojich očiach nemá žiadnu možnosť. Určitě. Tak těšíme se na Ronalda v evropské lize a uvidíme, jak ho ten Hák bude využívat. Mě by nepřekvapilo, kdyby tam vůbec nehrával. Bude rekordman evropské ligy. O, tam to ještě nemá. Tam závěda 15 gólů. Tým, který skončil těsně za top 6 a vlastně nebýt svého vlastního pokaždního zápasu, tak by byl i uvnitř top 6, to je West Ham. A v jaký fázi myslíš, že West Ham teďko je? Myslíš si, že je čeká ještě jako jedna dobrá sezóna a půjdou jenom nahoru, anebo přijde postupný úpadek a budou se přibližovat spíš? Tak zásadné odchody West Ham nezaznamenal. Minulý rok byl taky, že ty vole, West Ham byl vysoko, uvidíme, či to zopakují, ale asi skôr nie. Oni to zopakovali a ještě uhráli celkom dobrý výsledok v Evropě. V tejto sezóne prečo zase nemať očakávania, že by tam mohli byť opäť? Teď ešte teda pro kontext teda doplním posily. Je teda na přestup vlastne dotáhli Alphonse Arealu, ktorý už pôsobil na hostování v minulým roce. Prišiel Flynn Down ze Swansea, ktorý by měl být ako backup na střední zálohu. Naef Aguert, další stoper. A hlavne Gianluca Scamacca, útočník, který by měl asi nahradit Antony a případně mu dělat backup. A ještě mluví se o Filipu Kostičovi a teď jsem zaznamenal, že by tam měl být další střední záložník, který se jmenuje Onana. Amadou Onana z Lille. Okay. Který ho kupují za 40 milionů právě z tohoto francouzského celku. Takže znamená to, že Souček odejde? Nebo? Rieši sa to, ale na druhej strane odišiel Noble. Odišiel Král. Prišiel Downs. Okay. A prišiel Onana. Kto bol ten treky? Toho som ani nezaznamenal, popravde. Jo, Flynn Downs ze Swansea. Takový nadejný hráč kolem 20 let. Ok, nadejný, ale asi to nie je hráč do základu. Takže dáva zmysel, že dajme tomu, že toho Nobla s Králom nahradí jeden poriadny hráč, bude tam trojica. A nejako sa už aj postupne pripravujeme na to, že jeden dvojice Souček Rice odíde. Ale zase mať troch dobrých kvalitných záložníkov zase nevidím, ako to problém pre West Ham. A myslíš, že Moyes umí hrát na víc než 13 hráčů? Asi on moc nerotuje. Moc nerotuje, ale jednoducho potrebuje tam mať niekoho miesto toho kvalitného miesto Součka s Riceom. To určite. Král úplne nevyšiel. Hral tam viacej Noble ešte. A vlastne, když tyhle dva nemohli, tak zaskakoval Lanzini, pokud viem. V strednom a tak. Čiže on tam niekoho hráča potrebuje. No to, že tam priviedza hráča za 40 miliónov, neznamená, že ten hráč musí hrať okamžite základ. Ale jednoducho potrebuje tam hrať Európu, potrebuje tam nejakého futbalistu. S Králom to nevyšlo, bol tam už iba potom starý Noble. Jednoducho, keď sa na to pozrieme, Noble urobil pre West Ham hrozne veľa. A jednoducho potrebuje aj Nobla nejako nahradiť. Ja viem, že tou kvalitou asi teraz ten nový hráč prevyšuje Nobla, ale jednoducho Noble tam mal nejaký vplyv a niečo, čiže musí tam prísť nejaký top hráč, ja som s tým úplne OK. Že to, že prišiel stredný záložník, nemusí znamenať okamžite odchod Součka, pretože stále by tam mal potom iba dvoch a stále by niekto musel prísť. Takže za mňa to, že pohľadu, že Souček nechce podepsať novú smlouvu a má vlastne 2 roky do konce, tým pádem príští Jasne. Rok už by šiel rozhodne za menší peníze, tak jestli teď ho proste za 40, za 50 proste neprodat. Ja tomu neverím. Ja bych dokázal predstaviť v Arsenalu úplne krásne. Ja tomu popravde neverím, že Souček odíde.
Skôr je to možno taká príprava na jeho možný odchod. Ale ja si myslím, že jednoducho hrajú Európu, chcú tam mať tri mená, tri top mená, alebo tri výborné mená, kvalitné, na dve pozície. Čo dáva zmysel? Keby to bol tým, ja neviem, typu United, tak si povie, že ty vole, ešte potrebujú jedno meno. Chápeš, len tým, že je to West Ham, tak nejako máme, no však dva im tam stačí, ale im tam nestačia dva, však hrajú Európu, chcú uhrať nejaký výsledok, chcú ísť nahor, takže potrebujú tam mať to troch top hráčov. No. Určite, a ešte když vlastne už tak dva roky říkáme, že nemají práve backup za tie strední záložníky a nemají útočníka a teďko kúpele obojí. Vlastne skôr by som povedal, že je to taká, že ambícia ísť ešte vyššie. Ja myslím, že Křetínský dal povel a budou další posily a West Ham chce proniknout do top 6. No tak čo by mohlo byť ďalším krokom pre West Ham? V Európe ukázali, že vedia byť viac než kvalitným súperom a boli v semifinále. Tak prečo neurobiť ďalší krok? No? Je to veľmi náročné v dnešnej dobe, ale jo, všetko tomu nasvedčuje. S Kostičom, s Kamakom, wow, výborné. Přesně tak. Z Kamaku teda nemám kdo ví jak nasledovanýho, i když byl dlouhou dobu spojovaný s Arsenalem, ale co od něj očekáváš? Že bude útočník číslo jedna. Slyš, že vytlačí Antonia? Antonio sa bude vytlačí sám s tými hamstringami. A už vieme, že aj tým minulé sezóne už nebol až tak gólový. Čiže očakával som práve takéto top beno. Dáva zmysel. Určite. Tak West Ham bude pro příští sezónu určitě nebezpečný a uvidíme, jak se povede hned v první zápase proti Manchesteru City. Ale dalším týmem, který by rád se přiblížil k top 6, nebo do ní ideálně proniknul, tak je Newcastle. Newcastle dělá takové přestupy, které bychom asi úplně nečekali po tom, co jsme se dozvěděli, že přebírá nový majitel ze Saudské Arábie. Dělají to hodně chytře, hodně, dá se říct, jako konzervativně. Jo. A nepřivádí prostě velká jména na to, aby z toho udělal nějaký marketingový obří tým, ale naopak chtějí být asi jako sportovně úspěšní. Takže a zatím přišli teda v tohle přestupují období jenom poslali do defenzivy. Na přestup teda získali Meta Targeta, který už tam hostoval, Nika Poupa, který nejspíš vytlačí Martina Dubravku, což asi jako Slovák neslyšíš rád. A do obrany hlavně získali Svena Botmana, který by měl tedy vytvořit dvojici buď s Danem Burnem, po případě s Fabianem Schérem, který se ukazoval ve výborné formě v té druhé půlce sezóny. Tak co čekat od Newcastle? Myslíš si, že budou pokračovat v progresu, nebo to bude takový slabší než ta druhá polovina minulý sezóny? Ak by to bola druhá polovica sezóny, tak by skončili snáď nejaký 5. alebo 4. v tabulke. To je akože realita, koľko bodov tam získali. Ak by boli blízko top 6, tak by to bolo také, že wow. Ak budú niekde je West Ham a West Ham bude tam, kde bol minulého roku aj pred minulého, tak to bude pre mňa veľmi dobré pre Newcastle. Myslím si, že teda porazí všechny. Nebyť okolo 10. miesta, ale byť trošku odpútaný od tej top 10. Než byť tým West Hamom, poviem to. Jo, takže myslíš si, že budou lepší než Leicester, Aston Villa, Brighton a podobní týmy? Nemyslím si to, lebo za nimi tam stále chýba nějaký ofenzívny hráč. Stále tam nevidím nějaké posily do ofenzívy. Že myslíš, že nestačí útočná dvojka Wilson Wood? Ne. A vlastně jediný použitelný křídelník je San Maximán. San Maximán, fakt tomu nevím. Ale jak by přišel nějaký zajímavý útočník, chytil by se, tak podle mě tam by mala být další ambice, ano. Že byť to v desiatke a možno sa im pohybovať niekde okolo tých mustiev, ale keď si porovnám káder West Hamu a Newcastle, West Ham vedie. Newcastle tým nákupov fakt nerobí nejako veľa. Jasne, vlastne téměř žádný. A co říkáš ešte na situácii Martina Dubravky? Náročné, no. Poupa, Angličan, asi bude tlačený viacej. A rozhodne sa nedá říť, že by Poup byl špatný brankář. Rozhodne. Skôr to, takže... Uvidíme. Zase nie je to vlastne... také, že by Dubravka nemohol úplne chytať. Zase nemyslím, že je Dubravka o toľko horší ako Poup. To vôbec nie. Tu uvidíme, jestli sa dostaneme ešte k Fulhamu, kde vlastne bude podobná situácia u Rodáka. No tak Rodák asi odchádza. Tam už je to asi jasné. Neviem, či sa dostaneme k Fulhamu, pretože je tam tak 20 minút.
Hej, a tých tímov je, to strašne veľa, lebo idem plavčikovať, tak to môžeme nejako vypichnúť nejaké také tie zaujímavejšie témy, ktoré tu máme. Tak môžeme říct u Leicesteru asi, že zatím nejak neposilují a ani neodchází, kromě teda Schmeichla, ktorý odchází do Francie. A o Madisona sa zaujíma Newcastle. Jo. A samozrejme tý Le Mans je spojovaný s každým, ale nikto za ne nedáva nabídku. A Fofana by mohli ísť do Chelsea. Jo. Ale Rodgers to nechce, asi no. Vše. Jo. Pak tady máme Aston Villa, kde teda bude záležet, jestli Gerard ukáže, jestli je vůbec jako dobrý manažer nebo ne, protože s tímhle týmem rozhodně by měl atakovat jako tu pozici nejlepšího z toho zbytku po té top 6. Takže jestli bude aspoň na úrovni toho West Hamu a no, atakovat, toto, že atakovat by mal, ale atakovat by to mal aj Everton, atakovat by to mal aj Leicester, atakovat by to mal aj West Ham, Wolverhampton tam je vždycky aj Newcastle, hej, čiže to na, na tú pozíciu 7, 8, 9, 10, to sú 4 miesta, je ďalších 6 mustiev a stále tam ešte môže vyskočiť, neviem, Crystal Palace, Brentford, niekto, hej, čiže tých manažerov, ktorí by to mali, je hrozne veľa v tej Premier League, hej, akože Lampard by mal, Gerrard by mal, Moyes tam musí byť, Newcastle sa očakáva, hej, Leicester, klasika, čiže všetci tam byť nemôžu, no. Ale rozhodne ukázali s tými ambície. Financiami a všetkým by sa to malo akože udiať, ale akože, že by som si na to vsadil, no asi nie. Jako co se týče přestupu, rozhodně ukázali asi největší ambice tím, že přivezli Diego Carluše, Phil Coutinho na přestup, Augustinson ze Sevilly taky, Boubacar Kamara a Radim Rakářhozen. Jako rozhodně zajímavý tým, který stojí za to sledovat. To rozhodně. Už, ale bude zajímavý taky vidět, že oni mají v podstatě zdvojený posty úplně v celém týmu, ale všichni budou chtít hrát, ale těch zápasů tolik nebude, když Aston Villa nehraje poháry. Uvidíme, jak se s tím poperou. Dál tady mám Leeds, kde teda asi už se konečně transformujou do takového dalšího článku skládačky Red Bullu. Asi je. Kdy vlastně po přestupech Philipse a Rafini koupili hodně hráčů, z nich hodně z nich patří teda do koncernu Red Bull, ať už to byl Salzburg nebo Lipsko. Co dává smysl, keďže jejich manažer je Jesse Marsh? Přesně tak. To asi úplně u tebe nebude mít odezvu, ale Jesse Marsh je v podstatě nerozeznatelný od Jaromíra Soukupa, což je taková známá osoba v Česku. Ok, jméno poznám ksichtně, takže jo. Nevím. Takový jako mím spíš český televize, bych řekl, on má svoji televizi. Takže to je takový zajímavý point, ale jinak očekávám Leeds asi výš než minulý sezóně. Myslím si, že nebude bojovat o záchranu. Ale nemyslím si, že to bude s Maršem. Myslím si, že poletí hodně rychle. Pravdě, asi tak, no. A ještě jeden hráč, kterýho bych určitě sledoval, bude Luis Sinistera, který vlastně by měl nahradit Rafinhu. I když Rafinho je teď zraněný, tak jo. Až se uzdraví, tak rozhodně stojí za toho sledovat. Jo, to jsem čítal. Co bys řekl o Brightonu? Je to bude za stejný z tý Brighton. Tady tu ještě 4 roky. I když odešel Bissouma a Kukureja. Oni to jako nahradí. Prostě to bude ten Brighton, který se bude dobře pozerať, kto vie, možno zostupí a možno mu to 10. Prostě to bude ten Brighton, který se dobře pozerá. A to je tak všetko. Jako neočekávám prínik do top 10, asi top 8, poviem. Ten klasický Brighton, taký ten Southampton ďalší, vieš, že môže byť 16, môže byť 12, ale budú hrať pekný futbal, budeme ich chváliť, ale bude to stále málo a nebudú mať také výsledky, toľko bodov, ako by sme chceli, aby mali. Asi takto to nejako zhodnotím, no. Jo, vždycky sú niečím zajímaví a rozhodne Graham Potter podľa mňa z nich vymačká vždycky víc, než kde by tam bol nejaký lampa. Na čo majú, na čo reálne majú, asi tak. Jo. Takže uvidíme, jestli třeba Kozlovský by mohol vylítnout. Polák, který přišel v minulý sezóně a teďko by měl právě nahradit Bissumu. Uvidíme, kdo tam vystřelí. Podobný tým je Brentford, který je ale má ten rozdíl možná, že je hodně známý to svojí datovou analytikou a že na základě toho vybírají posily. Kdo se rád ve FIFA snaží dostat z těch nejnižších soutěží až do Premier League, tak určitě zná jméno Luise Potra. Keen Lewis Potter se jmenuje. Křídelník levý, který právě přestoupil z Halu do Brentfordu.
Na to se hodně těším. Jsem zvědavý, jestli bude stejně dobré jako ve FIFA. A stejně jako Aaron Hickey, který ho měl dlouhou dobu v hledáčku Arsenal. Ale ten přestup nakonec udělal Brentford. Obou nohý fullback. Fullback, jo. Schopný zahrát napravo i nalevo. Jsem na ně zvědavý. A samozřejmě další téma, jestli dokážou nahradit Eriksena. Velká strata. U těchto týmů je vlastně docela typický, že mají nějakého silného útočníka gólového. Už je to Brentford s Tounim, nebo Leeds s Bamfordem, Watkins s Inksem v Aston Villa. Takže vlastně hodně z těchto týmů budou sázet na nějaký fyzický pojetí a pár rychlých hráčů na křídle a produktivního útočníka. Takže jsem na to hodně zvědavý, třeba jak se s tímhle poradí třeba právě ten Tottenham, který hraje podobným stylem. Co bys řekl ke Crystal Palace? Prekvapili v minulé sezóně. Brutálně. Co si budeme rozprávat? Kádr na papíry zaujímavý, Zaha opäť ostal, ostáva, hovoril sa o zaujíma aj z Rím jeden čas. Odišiel Gallagher, jeho nahradili myslím Ducourém nejakým z francúzskej ligy. Ducouré je spíš defenzívny záložník, co som tak videl, takže Gallagher ešte asi nenahradili. Možno ho nenahradili, alebo proste budú hrať nejako opäť 4-4-2 alebo niečo, že sa obráti od toho 4-3-3 a zmenia to nejako, čo by ma neprekvapilo. Obrana zafungovala minulý rok celkom, by som povedal, dobre. Tá zmena, ktorú tam mali s tými dvoma novými stopermi Gehy a Anderson, presne tak. Čiže obrana bola celkom fajn. Mitchell tiež bol v pohode. Vieira prekvapil. Ja som myslel, že bude prvý, ktorý vyletí. Prekvapil brutálne. Ofenzíva, mena tam sú zaujímavé na papieri. Tí Odsonovia, Zahovia, všetci títo Ezeovia, tak... Olise, tak, presne tak. Eduard, presne. To akože vyzerá to fajn. Gallagher kľúčová postava, ako nahradia. Opäť jedno z tých mustiev, ktoré sa podľa mňa bude pohybovať medzi 15. a 10. miestom. Či skončí 15. alebo 10. to bude rozdiel 3-4 bodov. Nejako to nehrá u mňa rolu, ale očakávam niekde ich tam. Žiadny výraznejší prepad, že Crystal Palace zostúpi, to by bolo veľký šok pre mňa. Neočakávam tie, že budú v prvej desiatke. A niekde fakt, medzi tými 11., 15., 16. miestom, tam, kde to býva obvykle veľmi nahustené, tam niekde budú oni. Fakt možno budú 11., možno budú 15., niečo viac neočakávam. Ale ten tým je dobrý, ale jednoducho nemá na tie West Hamy, no. Ale rozhodne je to obrovský progres i herne, i výsledkově. Tak keď to podáme s Hoxsonom. Právě, hoď jsem, kde měl prostě přestárlý tým a úplně jako brutální přestavba, tak nečekal jsem, že to bude tak rychle fungovat. Určitě ano. A Vieira určitě má ambice jednou trénovat Arsenal, takže bude dýchat Artetou za krk. Tak uvidíme, jestli mu to vydrží. A dalším týmem je Wolves, který skončili hodně vysoko minulý sezóně, ale v téhle sezóně jim teda moc nevěřím. A už i kvůli statistikám, že jsou vlastně nejvíc overperformující tým z minulý sezóny. Měli rozhodně získat méně bodů, než získali, a hlavně nedávají góly. A teď jsem ještě k tomu zranil Raul Jiménez v přípravě. Tak... Zase? Jsem ani zaregistroval. Takže co čekat od Wolves, no? Budou tam mít navrátilce Adamu Traorého, který ho před třemi lety chtěli týmy za 60 milionů. A podobné věci. Netuším, co čeká. To je na taký největší otázník asi celé sezóny. Minulé sezóny mě nějako speciálně nebavili. Urkopná obrana, málo gólů. No, přesně. Ukopané, vydreté, nezaujímavé. Prostě nie. Wolves sa mi nejako vynosilke prestali páčiť. No. Nebolo to také, že som si bol wow, Wolves, to bolo fakt... Neraz proti ním hrám, bol na najnovšom. Nie, stratili u mňa nejaký taký, že... Keď tam boli... Spíš sa z nich stáva takový Burnley možno, s lepšíma hráčima. Jo, takéto niečo, že ideme to vydrieť a stratili sme možno... Lebo jeden čas Wolves bol také celkom fajn nasledovanie, tam boli tí Podencovia, Pedronetovia, také, že no, že to by mohlo byť zaujímavý štýl alebo niečo, a teda by to príde také, že až moc to idú ukupávať proste. Že až moc to idú hrať na...
na nejaké také 1-0 a zavrieť to a... No neviem. Mm-hmm. Tí majú celkom dobrý, zase nemôžeme povedať, že nie. Očakávam prvú desiatku. Mm-hmm. Tak možná preskočíme pár týmu a rád bych sa podielal na nováčky, ktorí asi možná budú zajímavať nejvíc lidí. Že na tie další týmy sa podíváme třeba niekde v dalších dílech. Mm-hmm. Ale je zajímavý, že každý z těch nováčků zvolil úplně jinou strategii po postupu, kdy Bournemouth nepřivedl téměř nikoho, zatímco Nottingham Forest vlastně přivedl strašně moc hráčů, včetně drahýho Lingarda, hlavně jako platově. No. A jsem zvědavý, jak to bude fungovat. Mali jsme tu už různé štýly. Brighton si Fulham pred dvomi rokmi tiež nakupoval ako zbesili, nevyplatilo sa to, bolo to zlé. Mali sme tu Sheffield, ktorý prvý rok tiež myslím málo nakupoval, skončili skoro v Európe, ďalší rok vypadli. Každý zvolí nejaký iný štýl toho, ako ide, vieme, Bornus, myslím, že Bornus ani nikoho poriadne nekúpil ešte. Alebo myslím, že tam nikoho nezaznamenal nejakého veľkého. Nikto výrazný, no. No nikto výrazný. Fore zase tam majú Hendersona v bráne, Lingard a neviem koho, každého tam nakúpili, ešte z tej nemeckej ligy tam majú veľa hráčov. Mm. Každý zvolil nejaký iný štýl. Očakávam, že neviem, dva týmy vypadnú. Mm-hmm. Ale robiť predpoveď popravde z týchto nových týmov nechcem. Aha. Pretože ono je to také, že ty vole, fakt ten Sheffield pred tými dvomi roky si povedal, že jasne zostúpia, boli v Európe, potom vypadli, boli katastrofálni. Fulham vždycky vyzerá nabitý. Idú do Premier League, hrajú hovno, Mitroviča posadia po 40 góloch. Na Fulham som hodne zvedavý, pretože... Ale na Fulham je vždycky zvedavý, lebo tým vždycky vyzerá celkom fajn a vždycky potom aj tak vypadnú. A teďko celkem, myslím, že šli takovou střední cestou oproti těm dvěma, že doplnil jenom pár hráčů, ale jako zajímavý jméno, ať už to je, že jo, posila z Manchester United, tvůj oblíbený hráč, Andreas Pereira. Takže João Palhinha ze Sportingu bude určitě zajímavý a krajní obránce Kevin Babu z Wolfsburgu. Kevin Babu, no. Jo. A Leno do brány. Ako určitě, že... jména zaujímavé, ale nedávám tomu fakt váhu. To isté prostě Bournemouthu, kľudne on môže vystreliť aj bez posíl. Jednoducho, že pôjdu to cestou, no tak poznáme sa, hráme takto a bude to úspešné. Možno áno, možno úplne vyhoria. Ja som tie týmy fakt nevidel. Neviem to hodnotiť. Ja sa rád nechám prekvapiť a potom to nejak poviem si, čo bolo dobré, čo nebolo dobré. Ale fakt vidíme, že ja Championship nesledujem, viem, že Mitrovič tam totálne rozbil. Keď rozbiješ Championship, nemusíš rozbiť Premier League. Teším sa na Nottingham Forest, asi najviac týchto tímov, pretože sú takí sympatiáci s dvoma titulmi v Lige majstrov. Na nich sa teším, urobili zaujímavé nákupy, čo nemusí znamenať úspech. Ale na nich sa najviac teším asi z tých nováčikov, ale... Že by som ho takým sa zachránil, no, neviem. Nie. Ja, co som si tak zjišťoval, tak nejzajímavější asi bude Fulham herne. Že mají jako jediný mají takový ofenzivnějšího trenéra. Tak jsem zvědavý právě, jak dlouho vydrží. Že oni si možná budou hrát dobře, ale těžko říct, jestli to bude vést k bodům, když budou hrát jako na jiném levelu než Championship. A ty dva týmy mají takový spíš jako pragmatičtější trenéry. Že je to takový jako Klopp Guardiola z opačného konce tabulky. Okay. Jeden má vzhled takového jako vexláka, podobný jako Klopp, a druhý je elegant typu Guardiola. Okay. Bournemouth je vlastně Parker, který ho si pamatujeme z Fulhamu vlastně před minulý sezóny. To je to právě elegant. No a právě v Nottinghamu je Steve Cooper. Který byl výrazný možná tím, že vyřadil Arsenal a i Leicester z FA Cupu. OK. Nebo, no. Takže na něj jsem zvědavý, jestli dokáže takovýhle výsledky předvádět pravidelně v Premier League, kde on dokázal právě proti těm týmům hrát hodně nepříjemně. A je to jako další ten tým, který bude jako těžko k poražení. Takový zase fyzický, s celkem kvalitníma hráčima v útoku. Hlavně na Avonyho se těším. Že byl vlastně jeden z nejlepších střelců Bundesligy za Union Berlin. Uvidíme, jestli ho tam Lingard bude zásobit s přihrávkama a bude to fungovat. Skoro ne. Takže ty jdeš zachraňovat životy, dělat plavčíka.
Takže to asi ukončíme. Môžeme dať nejaké ešte tie rýchle tipy bez nejakého nejakého, jak sa povie, obkecávania na prvú štvorku a možno to prekvapenie prepadák sezóny. To by sme mali tak aspoň v rýchlosti. Jo. Takže ja idem. Asi zmena oproti minulému podcastu, ale poviem titul Liverpool, druhé City, tretie Spurs a štvrtá Chelsea, aktuálne teraz. Prestupak neskončil, po prestupaku bude múdrejší, zakiaľ hovorím takto. Prepadák sezóny, ťažko povedať, či prepadák, ale pre mňa United. A prekvapenie sezóny... Poviem Tottenham, aj keď ja som ich vychválil veľmi, čo asi prekvapenie pre mňa nebude, ale možno širšia verejnosť to vníma tak, že ty vole, Tottenham bude až tak dobrý, tak poviem Tottenham. S hráčov, aby som povedal prekvapenie, neviem, či prekvapenie zrovna, ale ja očakávam veľké veci od Gabriela Jesusa, takže poviem jeho. Že hráč, ktorého sa oplatí sledovať, podľa mňa najviac. Jasný. Tak moje top 4, možná to bude... určitě to vyzní, jako, že jdu na svůj tým, ale očekávám Arsenal na třetím místě. Dvojku první mám stejnou, očekávám titul Liverpoolu a City podle mě skoro bych řekl, že nebudou ani druhý, ale to je takový jako... A keď pověš, že keď nebudu ani druhý, tak týmom Arsenal bude skoro druhý a už to, víš, už moc ulietáváš. Právě. Takže zatím to nechám tak, že Arsenal mám na třetím místě a čtvrtý místo nejsem si jistý, protože já mám takový pocit, že buď Tottenham nebo Chelsea fakt hodně bouchnou a uvidíme, kdo to z nich bude. No, takže zatím tam dám asi Chelsea. OK. I když samozřejmě to jde proti přesvědčení o kontem a tak dál. No jasné. Mezi všemi lidmi, ale... Vždycky někdo buchne. Jo, právě. Loni se vlastně odsuzoval Liverpool na začátku sezóny a viděli jsme, jak hráli. No, přesně tak. Co se týče překvapení sezóny, tak očekávám někoho z nováčků. A myslím si, že to bude Bournemouth, že bude překvapení to, že... Nekupili. Právě, oni neposílili, ale i tak to budou právě cestou toho Brentfordu, že oni budou mít jako nejmíň problémů s tou záchranou. Je to takový jako, je to nejmíň logický, ale přijde mi to tak, že ten tým je jako fungující a jsem na ně zvědavý. A propadák sezóny Everton. Čekám, že zůstanou dole. A dokud nevyhodí Lamparda, tak dole zůstanou. Jo, je to vězně reálné. Těž tomu vás tak nějako verím. A překvapení sezóny William Saliba. Čekám, že to bude jeden z nejlepších stoperů ligy. Aspoň podle toho, co jsem viděl, tak jako Arsenal jsem samozřejmě sledoval nejvíc a z těch hráčů Arsenalu. Pro mě není překvapení, že Jesus bude dobrý, ale to, že Saliba bude fakt skvělý. Tak ani Saliba, že bude skvělý, je překvapeně pro mě aspoň. Vím, že v tom Nice celkom žiaril. Dobre, máme všetko. Máme všechno. Tak jo. Sa máte. Ďakujeme za počúvanie a na budúce sa tu už budeme počuť snáď 4 alebo aspoň 3. Jo. Mějte sa. Ahoj. Ahoj.